pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký šví jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, pánové, jsou nachystání. Dobrý večer, zdravím vás. Ahoj Martine, zdravíme, slyšíme se. Já vás ano. Tak, nevím no, jestli... Ahoj, halo. Ahoj, ano. Ano, slyšíme, VK už jsme v rádiu, já jsem to vzal rovnou do rádia, protože... Dobře. No jasně, tak hned pojedeme. Jo, je to vaše. Je to vaše. Super, tak my se velmi omlouváme, nevím tady, co se stalo, my jsme jeli rovnou na ostro do rádia, tak třeba to VK vysvětlí zřejmě nějaká technická porucha, ale pojedeme hned na první téma, abychom se opravdu ničím nezdržovali a hned budeme řešit téma, které máme na programu na dnešní agendě právě dnes, právě u nás na svobodném vysílači, na které vás vítáme, což Martin už asi minimálně třikrát udělal, ale to nevadí. Český prezident Miloš Zeman šokoval miliony občanů České republiky a je velmi těžké teď posoudit, kdo je ve větším šoku, jestli voliči Miloše Zemana anebo pražská galérka, která netuší, co se stalo. A je to po dlouhé a dlouhé době poprvé, kdy kavárníci pochválně kvitují rozhodnutí Miloše Zemana uznat oficiálně Juana Guaida za dočasného prezidenta Venezuely. Miloš Zeman však zašel mnohem dál a podle hesla, že nikdo je papežtější než papež, oficiálně pozval Juana Guaida ke státní návštěvě v České republice. Juan Guaido ovšem rozhodnutím venezuelské justice nesmí opustit Venezuelu, protože čelí obviněním z podílu na organizování státního převratu ve spolupráci s Leopoldo Lópezem, který je hlavní postavou současného puče ve Venezuele, přestože je v domácím vězení, odkud řídí celou opozici. K návštěvě Juana Guaida v České republice tak zřejmě v dohledné době nedojde a je naprosto bezpředmětné hovořit o tom, že by Miloš Zeman na osobní schůzce něco Juanu Guaidovi radil nebo mu domlouval, protože i Miloši Zemanovi je jasné, nebo by mělo být jasné, že Juan Guaido je pouze loutkou, podobně jako byl loutkou Václav Havel. Povídání si s loutkami je práce pro mainstreamové novináře a pro duševně nemocné z psychiatrických stacionářích, ne pro politické kádry formátu Miloše Zemana. Tak VK, pověz nám, co se vlastně stalo, že Miloš Zeman tak šokujícím způsobem spektakulárně jednoznačně podpořil tuto loutku Juana Guaida. A dokonce snad jako jediný státník, jediný politik ho dokonce i pozval k nám do České republiky. No tak já doufám, že se budeme slyšet, protože tady to zpoždění bylo způsobeno tím, že společnost Microsoft vydala další novou aktualizovanou verzi Skypeu a nová verze nepřijímá zvuk z mikrofonu, z externího mikrofonu. To znamená, že zase Microsoft už znovu zase vyrábí nějaké věci, které mají se znemožnit používání Skypeu, protože verze od verze je tenhle ten program horší a horší,
Oni to dělají schválně samozřejmě, protože chtějí omezit komunikaci, chtějí monitorovat komunikaci. Administrátor hlásí, že jsou tam další dva procesy. Při nové nainstalované aplikaci Skype se nainstalují do počítače další dva další nové monitorovací procesy jako servis služby, které monitorují stisknutí klávesnice, monitorují zvuk, aktivují mikroport zvukový při nepoužívání Skypeu, jenom když je schozený do lišty, tak vám odposlouchává zvuk. Bude o tom nějaký článek, administrátor teď zrovna to řeší, takže nevím, oni to asi nějak špatně nastavili, ale vypadá to, že se jedná o nový systém odposlouchávání uživatelů Skypeu, když nepoužívají Skype. Takže další skandál. Ale to, protože já zatím ještě aktualizováno nemám, mě to nenabídlo tedy, ale máme na co těšit ovšem. No. Prostě jde o to, že spustíte Skype, automaticky se začne aktualizovat okamžitě. To znamená, a není možnost to aktualizaci odmítnout, ještě bych měl. Není možné to odmítnout, takže budeme řešit, budeme asi hledat jiné cesty nějakých jiných alternativních komunikátorů, protože tohleto opravdu nebudeme tohleto podporovat, to už jako přechází opravdu určité meze. Já jsem to tady lovil i přes, jsem to řešil ještě s administrátorem, aby mi to pomohl nějak prostě na dálku, prostě přes ten dálkový přístup nějak nastartovat, ale mám teď jako downgradovanou verzi na starší verzi, která ještě fungovala. Uvidíme teda, jestli nám to bude fungovat. Ale já bych možná ještě poprosil potom, když i mě to nebude fungovat, tak kdyby mi admin nebo ty poslali právě tu downgradovanou verzi. Asi víc lidí to bude potřebovat. No, protože jakmile my skončíme, tak já tu verzi okamžitě odinstaluju, protože já nechci, aby mě tady nějaký Skype odposlouchával, když tohle to je něco neuvěřitelného. Na té downgradované to nemáš právě, že? Tak no, tam jeden proces tam je taky, no, i na té downgradované mě na to upozornil administrátor, že tam je, jo, že tam je i na té předchozí verzi. Takže, tohle to já teď řešit nebudu. Nevím, jako jestli tohle to někdo něčím zájmu, nebo někdo prostě chce. Oni tomu říkají big data, to znamená, ano. Mluvíte o něčem na počítači nebo u počítače, v blízkosti počítače, mluvíte třeba o dovolené, že chcete jet na Malorku třeba a najednou vám vyskočí na počítači, jedete prostě na stránce a v rámci Google AdSense vám vyjede reklama na Malorku. A vy teď říkáte, jak je to možný? Že zrovna jsem o tom teď tady mluvil, já nevím, s přítelkyní, s manželkou nebo s kamarádem a najednou vyskočí AdSense na počítači jako reklama, jo, ty banery, jak je to možné? No, protože vás odposlouchává počítač. Tak, já myslím, že mnoho lidí teď a možná my dva a i s Martinem budeme mít reklamní banery na Venezuelu, protože o té právě budeme mluvit, tak možná nám bude vyskakovat dovolená ve Venezuele, co se právě odehrává i u nás v rámci Miloše Zemana, pokud bychom měli zabrousit tedy na to téma. No, Miloš Zeman zkrátka se zachoval přesně podle toho hesla, že zástěra je bližší než ten civilní kabát, kdybych to měl takhle nějak přirovnat, protože jeho krok je v souladu s tím, nebo s kroky, které vlastně dělá Izrael v mnoha ohledech. A lidé, kteří se nacházejí okolo Miloše Zemana na Pražském hradě, jsou pod rytem, to znamená, jsou rytovaní vysokostupňoví zednáři, ti pánové tam okolo něho, kteří mají teď problémy kvůli těm soudům. To znamená, oni jsou delegovaní. A my teď máme vlastně, jako nemáme jasno, jestli Miloš Zeman je elef na nižším stupni, nebo kdo ho řídí, nebo on řídí někoho ve své blízkosti, takže to já o tom připravuji další článek, ale tam je vlastně asi 31. stupeň, myslím, zasvěcení on je. Takže jeho reakce šokovala a já jsem napsal už vlastně v noci, teď jsem to publikoval, jsem řešil tady ten Skype, tak si to můžete přičíst, je to nový, ale on de facto měl, nebo stále má mimochodem, roli takzvaného světlonoše. To znamená ono harbingera, zvěstovatele, který vlastně nese tu lampu, nese tou temnotou a ty davy jdou za ním. No a úkolem nebo tito mesiáši dělají to, že zavedou ty davy do té temnoty a potom otevřou ty dvířka v té lampě a sfouknou svíci. Nastane chaos. Davy jsou v temnotě, světlo zmizelo a světlonož se tím baví, je tím pobaven.
Pokud si pustíte včera pobavené vystoupení pana prezidenta na TV Barrandov, tak uvidíte světlonoše, jak se baví tím, co provedl. To znamená, já jsem tohleto i řešil teď s kolegy z určité oblasti a oni říkali, že on to provedl, on tedy sfoukl svíci z té lampy. To provedl. No a proč? To by bylo na jinou diskuzi. Do toho nebudeme zabíhat. Každopádně tím ohrozil alternativu a fungování a činnost alternativy v České republice, pochopitelně. Protože podrazil tím mnohé servery, především Aeronet, protože my jsme mu pomohli do značné míry minulý rok ke znovuzvolení a pokud bychom toto věděli, tak se za něho nepostavíme. Nebudeme ani podporovat lidi, kteří potom jdou a sfouknou tu lampu v té temnotě. Protože v téhle chvíli, v téhle situaci, pokud se podíváte, co se děje okolo vás, likvidace celé Evropy, likvidace bílého muže, bílé ženy, nasunování islamizace. A jediná cesta je ochrana rodiny a pochopitelně rodina je základem národních států. A jestliže osoba, která je v roli prezidenta a měla by být transparentní a říká, choďte k volbám, dokonce Miloš Zeman mnohokrát říkal, že by uzákonil volební povinnost, to jistě Vítku víš, i Martine, si to určitě vzpomínáte, že o tom mluví. Ano, že by uzákonil volební povinnost, že kdo nechodí k volbám, tak by měl dostat nějakou třeba i symbolickou pokutu, aby to zkrátka jako donutilo lidi k těm volbám, aby chodili. Jak je tady možné, že demokraticky zvoleného prezidenta, i když na druhé straně světa, někdo ad hoc označí za prezidenta a tím upře prezidentství demokraticky zvolenému prezidentovi, který tam je u moci. A ten, který byl zvolen ad hoc cizími mocnostmi, nejenom, že nebyl ve volbách zvolen, ale on se jich dokonce ani neúčastnil. On je spolu s dalšími takzvaně opozičními skupinami je bojkotoval. A proto ta volební účast tam byla méně než poloviční. Média uvádí 46%. V loni v květnu, když byly prezidentské volby ve Venezuele, 46% účast. Protože většina těch takzvaně západem sponzorovaných ale opozičních stran, to znamená těch proamerických, tak ty volby bojkotovala. Protože věděli, že je nevyhrají. A on vyhrál s nějakým ziskem 68%, nebo skoro 70%, to znamená s obrovským náskokem. No a co udělal venezuelský parlament, který tedy ovládá od předchozích parlamentních voleb opozice? No oni odmítli mu provést inauguraci. Od května do 10. ledna tohoto roku, od května minulého roku do 10. ledna tohoto roku, pomocí obstrukcí parlament venezuelský blokoval jmenování a inauguraci Nicolase Madura, demokraticky zvoleného. Blokoval. A Maduro po konzultacích s ústavními právníky, tak bylo zjištěno, že inaugurace, jestliže je zmařena. Ano, jestliže inaugurační proces je zmařen parlamentem, tak je možné zvolit jiné místo inaugurace a složit inaugurační slib do rukou jiného zákonodárného ústavce. To znamená ústavce, to je ten, kdo vlastně garantuje ústavu. No a tím jsou vlastně ústavní soudci venezuelského ústavního soudu. Čili 10. ledna tohoto roku Nicolás Maduro složil přísahu prezidentskou do rukou ústavních soudců, protože parlament mu znemožnil být inaugurován na půdě parlamentu. Jenže, jakmile k tomu došlo, byl to startovací signál pro opoziční parlament, který na to čekal a okamžitě obvinil Nicolase Madura z uzurpování moci.
že se jmenoval prezidentem neústavním způsobem, to znamená na místo na půdě parlamentu, to bylo na půdě ústavního soudu. A na základě toho o něm začali tvrdit, že Maduro uzurpuje moc a že je neústavně zvolený, tedy ne neústavně zvolený, ale že je neústavně jmenovaný, respektive složil slib v rozporu s ústavou na neoprávněném místě. A to následně podle venezuelské ústavy ospravedlnilo parlament, aby jmenoval dočasného prezidenta Juana Guaida. To znamená, oni celý půl rok čekali a čekali a čekali a čekali a blokovali a blokovali a blokovali Madurovi inauguraci v parlamentu, až udělá ten krok, kdy se obrátí na ústavní soud a řekne ústavním soudcům, aby oni převzali od něho ústavní slib. No, a tohle to je výsledek. A já jsem věřil, že tyhle ty fakta, tyhle ty reálie, že kromě Číny, kromě Turecka, kromě Ruska, kromě těchto zemí, kde skutečně jsou vůdci a gosudáři svých zemí, kteří hledí na vlastní domácí zájmy, takže tenhle ten postup bude kopírovat i Miloš Zeman. No a tomu nedošlo. Protože zástěra převážila nad zájmy národa a vlastní integrity. Vlastní politické integrity, vlastního politického odkazu, který Miloš Zeman za sebou po několika letech, no po příštích, v roce 2023, zanechá. No, ano, mohli bychom se na to dívat opravdu takzvaně tím pohledem takovým hodně cynickým, to znamená, že je tohleto přesně ten příklad a model onoho mocenského tenzoru. To znamená, nelze se vybírat dobrý, špatný, ale jenom v těch odstínech šedi. A je to tak, samozřejmě. Ale ve chvíli, kdy se snažíte v rámci nějakého politického konsenzu vytvářet o sobě obraz, že stojíte za národním ukotvením a zároveň jste velkým takzvaným hrdinou a šampionem ochrany a obrany plebiscitní demokracie, to znamená demokracie, která vychází z voleb, tak nemůžete udělat krok, který udělal prezident Miloš Zeman před dvěma dny. Protože ne, že tím sfouknete onu svíci v temnotě a všechny ty davy, které šly za panem prezidentem, jsou teď v chaosu, v naprostém chaosu a ve tmě, protože najednou neví, co to má znamenat. No a v chaosu je i kavárna pražská. To je také v chaosu. No, takže a pustíte si záznam včerejšího Barandova s panem Soukupem, kde mimochodem hovořil velmi pěkně. Já jsem o tom mluvil i s administrátorem a on to také sledoval a shodli jsme se, že ze Soukupa vyrůstá nový kádr na Alternativě. On se nebojí pojmenovat americké nosaté pány, americké sionisty jako hlavní autory té ekonomické krize ve Venezuele, kde Spojené státy uvalily v roce 2015 sankce a následně nemohla PDVSA, to znamená národní těžební firma, nemohla vlastně obchodovat na tolika vlastně světových trzích, tam byly sankce dolarové a tak dále a tak dále. Takže tu chudobu, tu bídu indukovali a iniciovali v roce 2015 Američané a tehdy ještě to byla vláda Baracka Obamy, mimochodem. Takže oni to tehdy iniciovali. No a on to tam vzpomenul vlastně Jaromír Soukup v tom pořadu s prezidentem, ale pan prezident se tvářil pobaveně, usmíval se tam, jako kdyby šlo o nějakou jako legraci, nějaký vtip, jenže on si neuvědomuje, že v té Venezuele hrozí nejenom občanská válka, ale intervence americké armády. To není k smíchu. Takže ano,
ten obraz onoho světlonoše, který za sebou táhl tou temnotou ty davy s tou lampou, s tím světlem naděje národního ukotvení. Dlouhá léta, od roku 2013, v roli prezidenta. No a před dvěma dny tu lampu sfoukl. Náramně se baví. Víte, proto, já to znovu zopakuji, podrazil alternativu, protože my jsme se za něho zastávali. Nemůžeme se teď za něho zastávat v této chvíli a v tomto okamžiku. To je zásadní, to je klíčové. My jsme kritizovali, jak on se dívá třeba na roli české armády v Afghánistánu, ty bláboly překopírované od Donalda Trumpa, když Donald Trump říkal, to už je dlouho, v roce 2016 říkal, že v Afghánistánu americká armáda, když byl zvolen několik dnů po zvolení, potom v listopadu, myslím, v prosinci to byl, tak on říkal, že v Afghánistánu americká armáda, že bojuje za ochranu Ameriky a Spojených států, to znamená, že tam, když oni vlastně jdou po těch talibancích, tak tím jako ochraňují Spojené státy. No a Miloš Zeman řekl zase něco jiného, nebo na stejný způsob jako Trump, že on podporuje zahraniční mise do Afghánistánu, protože české jednotky v Afghánistánu, on řekl, v Kábulu se bojuje za Prahu. No, to je úplně sedí jak pozadí na hrnec, protože takovýhle plácnutí, s tím se nedá souhlasit, to něco neuvěřitelného, jako kdyby byl největší prostě válečný jestřáb. Ale my jsme to tolerovali, my jsme to říkali, že on má nějaké mouchy, on má nějaké tyhle ty, že on je prostě proizraelsky nastavený, prožidovsky, říká o sobě, že je žid, ačkoliv on vlastně by měl být vlastně v rámci tam vlastně nějaká informace, že by měl být Chazar, to znamená Chazariat, ale jako nemáme to nějaké důkazy, já jsem to tam ani nepátral, možná, jestli bude čas, ale to je bezpředmětný, protože pokud jde o jakési zarytování, to znamená, že on je pod rytem, on je pod svatavou, to znamená jako zednář, tak to víme o Miloši Zemanovi, že on je vysokostupňový zednář. To my víme o něm. No a tím je dáno všechno. Všechno je tím dáno. To znamená, ve chvíli, kdy dojde k příkazu v rámci vyšších procesů řízení, tak on nemůže použít tu národní kotvu, on ji musí zahodit a on musí udělat to, co mu v rámci sionisticko-kabalistického světového řízení je nařízeno, že musí udělat, protože je v tom vyšší zájem, který přesahuje zájmy České republiky. No a když je nějaká země na světě, která má největší zásoby ropy, percentuální zásoby světové ropy pod svým povrchem, no tak tam jdou zájmy České republiky úplně stranou. To si nedělejte žádné iluze. Tam nějaká národní kotva, každý jí má u někde. Takže znovu, já bych třeba z toho nebyl tak rozčílený, kdybychom my mu nevyjádřili podporu. Jo? Minulý rok, jako naše redakce. Tohle je totiž neomluvitelný a to se nedá jako potom nějak lidem mluvit o alternativě a o něčem, aby chodili k volbám, protože v této chvíli vlastně se spíš jako ukazuje, že vlastně to nemá už ani pomalu smysl a pomalu ani význam k těm volbám chodit, protože všude jsou jenom sami zarytovaní a pod svatavou umístění lidé, kteří se nedívají na to, co je správné, nebo nedívají se na to, co je demokratické, ale jakmile přijde příkaz a signál, impuls, tak všechno zahodí, sfouknou lampu a smějí se, chechtají se a jmenují někoho nějakým vůdcem. Mimochodem, Juan Guaido je 13-stupňovým zednářem New Yorkské lože Benjamina Franklina. To je tam ten článek z minulého týdne, tam se na to podívejte, na ten jeho certifikát. No, takže jak by bylo možné, aby nad největšími zásobami světové ropy měl kontrolu nějaký, oni mu říkají Niemand, autobusák. Nicolas Maduro je původním povoláním řidič autobusu. On není pod rytem, on není pod svatavou. Jak by tam mohl být?
Jo, to je, podívejte se, i však jsme vlastně to zjišťovali, že i Hugo Chávez byl pod Svatavou. On byl svobodný zednář, Hugo Chávez, jeho předchůdce, Madurův předchůdce. No ale Maduro není. Maduro není pod rytem. To znamená, není, neprošel vlastně se svěcením, takže oni ho tam nechtějí, proto jdou proti němu. No a vidíte, a potom někdo si řekne, že nikdo, jako, že proto já chystám právě medailon, bude to velký, o Karlu Gottovi, a chtěl bych poděkovat našemu jednomu čtenáři, který vyslyšel vlastně tu prosbu, kterou tam dal administrátor do té diskuze, ten článek z časopisu Týden z roku 2016, ta kopie vlastně toho článku, tak jsme to dostali, tak moc děkujeme. Já chystám článek, velký článek o Karlu Gottovi, protože on má ty samé informace, které mám já. To znamená, že a asi nebude jediný samozřejmě, ale rozhodně Karel Gott je jedna z nejvýznamnějších osobností zasvěcení v České republice do procesu vyššího řízení. Je to pro mě trochu překvapení a zase ne tak velké, protože vím, že třeba ve Spojených státech Frank Sinatra byl vysokostupňový zednář, velmi zasvěcený, který vlastně byl velmi kritický vůči světovému sionismu a tak dále, a proto taky tam měl nějaké problémy. Ale všichni tihleti velcí zpěváci tak se dostávají k procesům řízení a dostávají vlastně povolení, že se můžou podívat skrze ony hradby, za nimi vlastně je potom všechno ukázáno, tam oni potom všechno vidí a on pouští přesně ty informace, které jsou důležité, to znamená Karlovi Gottovi prostě patří velký, velký dík, nejenom za to, co přináší prostě české společnosti, české veřejnosti, a tedy jeho písně samozřejmě, které jsou nádherné, krásné, s přesahem samozřejmě, to bylo na jinou diskuzi, ale on je talentovaný i jako malíř, to znamená, on je všeobecně neuvěřitelně nadaný, to je něco, to je neskutečný. Jako jo. To není nějaký takový ten popěváček, diletant, někde vyskočí, pak zase zhasne. Ne, ne, ne. Prostě on, to je neuvěřitelná persona, prostě, která svítí v té temnotě jako pilíř, a to je, no, však bude o tom článek, bude to velký, takže já to o něm vlastně připravuju, ale právě, že tito lidé zkrátka vědí, kdo řídí světové procesy. Ví to Karel Gott, vědí to i další. No a když naši posluchači, naši čtenáři a tak dále, když si uvědomí tyhle ty procesy, tak začnou chápat onen boj, onen neskutečný boj zůstatků bílé civilizace, která je plánovaně a systémově teď momentálně je likvidována v rámci celosvětové genocidy. A nebude to genocída velkých hromad mrtvých těl. Ne, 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 ne. Bude to genocída na úrovni likvidace genomu. To znamená, pokud jste četli tu moji první knihu, tak víte, o čem je řeč. A tohle to pouze jenom potvrzuje, že i Miloš Zeman, i když v rámci mocenského tenzoru se musíme vždycky přiklonit někde k někomu, tak to přiklonění, to znamená ta afinita, to přilnutí k nějaké postavě musí být vždycky limitní a musí někde končit, protože pokud to přilnutí je příliš velké, příliš pevné, tak v okamžiku, kdy ta persona musí
se spíše přiklonit k té zástěře svobodozednářské, než k nějakým svým principům, které dříve hlásala, tak potom ten náraz a střet s realitou je fatální. Protože lidé ztratí úplně veškeré iluze. A v rámci té affinity si ti, kteří vlastně si na tady to jakoby nebo jsou úplně zasvěcení, tak u nich to třeba vidíte už dopředu, že oni třeba nehrajou takzvaně rovnou. Jo? Na rovinu nehrajou, to znamená se přetváří a tak dále, a tak dále. Ale u Miloše Zemana tam opravdu bylo vidět, že on je rigidní, on je o některých věcech naprosto přesvědčený. Každopádně, když bylo potřeba rozhodnout o Venezuele, která leží na 20% zásob světové ropy, všechny zábrany musely jít pryč. A světlo bylo zhasnuto a to vystoupení, to si prosím vás, na to se podívejte včera v archivu na TV Barrandov, týden s prezidentem, až na konci to bylo. Jo, až na konci bylo to téma o Venezuele. Jak s pobavením on tam o tom hovoří, když Soukup mu namítá, Soukup tam řekl, no ale pane prezidente, tam to přece bylo trochu jinak, tam přece Američané v první fázi a v první řadě, protože se mluvilo o inflaci, že tam je vysoká inflace, prezident hovořil 1000%. No ale na to právě Soukup reagoval, že tak kritická situace, která tam je, tak ta přece nevznikla samovolně, ale byla indukována ze zahraničí, ze Spojených států, když v roce 2015 Spojené státy uvalily sankce na Venezuelu. A tam začala ta krize obrovská. Takže, no, a na to reagoval prezident tím, že ano, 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 že on byl vždycky proti sankcím a usmíval se tak jako, ale úplně bylo odvedeno od hlavního tématu viníků současné situace ve Venezuele, Spojených států, amerického Fedu, amerického sionismu. Chápete? A to pobavení ve chvíli, kdy tam hrozí v té Venezuele občanská válka, je na zvracení. To znamená, že v téhle té chvíli největší hrozba je, když teď vlastně jakoby odběhneme od Venezuely, že tohleto se bude opakovat. A protože Miloš Zeman už nemusí usilovat o žádnou důvěru voličů, protože už nikam kandidovat nebude ani nemůže, protože po třetí na prezidenta už nemůže kandidovat, tak my se můžeme dočkat ještě v roce 2019 dalších šoků, které nám předvede. No, já se samozřejmě nebudu vyjadřovat k tomu, kdo se na to dívá třeba z jiného úhlu, že se jedná o nějakou hru nějakého globálního prediktora a tak dále, a tak dále. To jsou, nezlobte se na mě, to jsou, když víme, kdo se pohybuje okolo prezidenta, různě minářové a tak dále a vysokostupňoví zednáři, tak to jsou naprosté bláboli. To nemá nic společného s žádným GP, s žádným globálním prediktorem. Se proberte, pro Boha. Jestliže někdo o sobě prohlásí, že je Žid, tak je pod rytem, je pod svatavou, pod smlouvou s kabalou. Tohle to si musí všichni uvědomit, jinak bude pozdě s vašimi rodinami. Vy jste se nedívali, já jsem se díval na záznam, Jilková včera hovořila v tom jejím pořadu, nevím, jak se to jmenuje, Vítku, no, máte slovo. No. Tak oni tam řešili, že 1,5 milionu lidí v České republice, 15%, dámy a pánové, žije v chudobě, pod hranicí chudoby. 1,5 milionu. Ti zmetkové, ti lempové, po 30 letech přivedli 15% vlastní populace. Nosatý sionistický chazariát přivedl národ do situace, kdy 15% žije pod hranicí chudoby. A někdo by řekl, proč je nevypráskají? No, protože nejsou kádry.
a je zažidováno úplně všude od zhora dolů, jako napsal knihu Adam Bartoš Obřezaná republika. Od zhora dolů. Všichni tam jsou. A všichni jsou přisátí na tom krku toho státu. A když je někde nějaký malý podnikatel, nějaký živnostníček, tohle to všechno, tak k tomu jdou po krku a musí zavřít, protože se neuživí a všechny tyhle ty předpisy a vyhlášky a tak dále a kontrolní hlášení a tak dále, tak dále. To znamená, na ty je přísná ruka. No, ale na mezinárodní korporace v rukách světového sionismu, montovny, které fungují na bázi takzvaných investičních pobídek, to znamená neodvádí po dobu 10 až 20 let v České republice žádné daně, mimochodem vůbec žádné, nula. A když skončí to pobídkové období, tak jdou na vládu a řeknou, vy nám to musíte v tichosti prodloužit o dalších 10 let. To znamená to, že nebudeme odvádět daně dalších 10 let. Naší firmě, naší montovně, která stojí tamhle za Berounem a tam. Takže tam. A když to neudělají, tak oni udělají to, co teď udělala ta montovna. Oni tam vyráběli ty, nevím, co to bylo, myslím, obrazovky. No, jak se odstěhovala ta velká montovna z České republiky do Bulharska. No, to bylo kvůli tomu, že vláda, to byla ještě Sobotkova vláda minulá, oni jim neprodloužili to pobídkové období a oni zavřeli fabriku a přesunuli to do Bulharska. No, anebo změnit název firmy na evropskou firmu, jak je dneska v modě. No, ano, přesně tak, ale tam jsou na to už omezení, to už nejde tak snadno, takže oni to přesunuli do Bulharska. Byl o tom článek na mainstreamu. A Sobotka potom na to koukal jako vyjevený a chtěli to potom rychle zvrátit a už to nešlo. Oni už měli nakoupený pozemky v Bulharsku a tak dále a už bylo pozdě. Takže takhle oni se chovají. To znamená, ten český člověk bude rýt držkou v zemi příštích 20, 30, 50, 100 let pořád, dokud nedojde ke změně politických procesů a nedostanou se k řízení kádři, pronárodní kádři, a ne ti, kteří budou o sobě prohlašovat I'm proud that I am a Jew. Jsem hrdý na to, že jsem Žid. No tak dámy a pánové, jako takhle se nedá dělat jako pro národní alternativa. To ne, to vůbec jako, chápete? Ale víte, v čem je ta tragédie? Protože nejsou kádry a kdyby tam nebyl Zeman, tak je tam dneska ještě někdo horší, například pan Drahoš. To je ta tragédie toho volebního procesu, když není z koho v podstatě vybírat. A víte, vyberete si třeba, nevím, nějakou alternativu, nějakého alternativce, to znamená někdo, kdo vypadá dobře. Jenže problém je v tom, že v té první fázi vy nezjistíte o těch lidech, kteří jsou tam všichni napojení okolo toho, okolo té jedné konkrétní figury, která stělesňuje třeba, já nevím, nějakou tu alternativní stranu. Začnou se tam nabalovat z různých jiných stran, různí jiní kádři. No a tím, že se tam dostanou do toho vedení, tak automaticky pomalu tu stranu retransformují do určitého jiného politického étosu, že už to najednou ta alternativa ani není. Je to takový nějaký zglajšaltovaný na půl mainstream viz tady německá AfD. A nejenom tady v Německu, ale to byste našli určitě v České republice nějaké takové strany. To znamená, že u toho Zemana to bylo pro mnoho lidí teď zděšení, především z toho důvodu, že on už nemá co ztratit, už o nic nebojuje a tudíž se očekávalo, že on pojede tu tvrdou pronárodní pozici a že teď ukáže všem, jaký on je vlastenec a národovec. A on by mohl, protože proč? No protože on už nemá o co přijít, on už nikam nekandiduje, on už všechno vyhrál. Jo? On už půjde v roce 2023 jenom do důchodu a má svoje jisté, takže on už by mohl teď si dělat tu pravou alternativu, to znamená pozvat Vladimíra Putina na státní návštěvu do Prahy. Udělal to Miloš Zeman? Neudělal. No,
taky se nad tím zamyslete. Chápete, on by mohl, kdyby chtěl. On by mohl pozvat na státní návštěvu i toho Donalda Trumpa. Jo, a on tam, myslím, pozval mu už v roce 2016 nějakou pozvánku, ale mohlo by to být skutečně jakoby připravované dopředu a on by mu řekl, nebo prosím vás, takhle, nebuďte naivní. Víte, že Miloš Zeman se zná s paní Zelníčkovou, tedy s Ivanou Trump, jo, s bývalou manželkou Donalda, a skrze ní oni mají vynikající vztahy, jo, pořád. A skrze ní by bez problémů se udělala schůzka, on by přijel tohleto s rodinou, jo, by přijeli do České republiky a posílili by prostě nějaké takové ty vztahy a klidně by se mohli setkat na Pražském hradě, klidně by to mohlo být domluvený, že by se setkali klidně i s Putinem. Jo, on by taky přijel tohleto, jenže problém je v tom, že Trump není svobodný, to znamená, nedělá svobodnou politiku, on musí také poslouchat ti, co jsou okolo něho, a i Miloš Zeman pochopitelně proto nemůže vyhodit pana Mynáře. My víme proč samozřejmě, a nemůžete vyhodit někoho, kdo je na vysokém stupni. Jo, nemůžete. Zasvěcení. Takže to je jako kdybyste chtěli vyhodit nadřízeného. To prostě neexistuje. No. To jenom vysílám určité signály a lidem, kteří vědí. No, ale chápete. Takže když se vrátíme k té kauze, tak já pouze doufám, že tahle epizoda nebude mít nějaký další systémový rozvoj. To znamená, že když zradí jednou, zradí i po druhé, i po třetí. Tam budou přicházet i další signály, to znamená, on bude určitě tohleto nějak teď jakoby posunovat dál, to znamená, co tím vlastně bylo hlavně sledováno, tak to je ono, onen symbol, znamená radost z toho, že je vyvolaný obrovský chaos tím, když se zhasne lampa. Někdo říká, že to může být způsobené i tím, že už je jako hodně starý nebo starší, že to může být určitý projev jako určité dětinskosti. Jo? Ne jako senility, to ne, ale dětinskost, že má z toho radost, že někoho strašně jakoby naštval nebo překvapil nebo že vyvolal chaos. U některých lidí v pokročilejším věku jsou takovéhle ty dětinské procesy jako známé. To jako ano, to jistě víte i z vlastní zkušenosti, třeba v rodině, když máte starého člověka, tak víte, že někteří starší lidé dělají takové trošku jako naschvály a dětinskosti a mají z toho radost. No ale pokud máte člověka, který disponuje mocí a který drží moc v roli prezidenta, tak ta dětinskost může někdy třeba přerůst úplně do úplně abstraktních rozměrů, které jsou naprosto nepochopitelné. Každopádně já to jsem si právě dneska přečetl na jednom webu, že to může být vlastně tady ten důvod jakési dítinskosti, ale tomu já nevěřím zkrátka. Já tomu nevěřím z toho důvodu, že Miloš Zeman je příliš inteligentní i při svém stáří na to, aby tohleto nebylo prokalkulované a aby nevěděl vlastně vůbec jako co dělá. To je tomu já rozhodně nevěřím. Protože on věděl, co tím vyvolá. Protože on přece musí vědět, že tenhle ten signál, kdyby se chtěl, nebo on se tím třeba může chtít třeba zalíbit třeba Donaldu Trumpovi, aby ho pozval do Bílého domu, je to jedna z možností, já jsem o tom psal článek, tak i při své inteligenci musí přece vědět, že ten signál vůbec nemusí ve Spojených státech v Bílém domě ani zaregistrovat. Že si ho ani nevšimnou, že nějaký prezident dokonce pozval Juana Guaida na státní návštěvu do nějaké České republiky. Ani si toho nevšimnou. To znamená, on musel vědět, že ten efekt v USA bude nějaký. Ano, je sice pravda, že pan Petříček tam jede teď v únoru, poletí tam a bude vyjednávat schůzku pro Babiše, aby se setkal s Trumpem.
A je možné, že tam je prostě nějaká určitá souhra nějakých dohod, že Petříček bude dohadovat skrze Babiše schůzku i pro Trumpa. To znamená, buď přímo Petříček teď, jak tam poletí, ale to si nemyslím, spíš až dohodne Babišovi, tak on z pozice premiéra zkusí dohodnout s Trumpem, aby přijal Zemana. No, protože Zeman je zapsaný v Spojených státech jako proruský politik a Trump se ho bojí pozvat. No, kvůli neokonům, kvůli kongresu, protože hned by byl obviněný, že je v koluzi s ruskou státní mocí a zve si kamarády Vladimira Putina, rovná se Miloše Zemana a tak dále, takže on se jako bojí. Ale tím, že uznal Miloš Zeman Juana Guaida, tak se tady ta situace mění a Petříček může říct, vidíte, my jsme na vaší straně, prezident je na vaší straně, přijměte pana prezidenta na státní návštěvu. A to řekne Petříček nebo Babiš, to řekne Trumpovi a Trump to vezme jako bernou minci a on přijde na, protokolární úřad Bílého domu a řekne, takže za 4 měsíce tady pozveme českého prezidenta, který je na naší straně v kauze Venezuely a vyjádřil podporu našemu kandidátovi, kterého tam máme od CIA nainstalovaného, pana Guaida, a on se přizná státní návštěvu a nikdo z těch neokonů, kteří ho hlídají, Trumpa, neřekne ani ň, ani B, neřekne proti, protože to změní situaci. Protože Zeman, když teď přišel vlastně na tady tu notu, to znamená pro neokonskou nebo jakoby pro, řekněme, pro zájmy amerických elit, i když mluvíme o amerických elitách, tak mluvíme o sionistickém řízení, o sionistických elitách. Já vím, že je to těžké to pořád jako zdůrazňovat, ale Američané nemají se sionismem vůbec nic společného. Já myslím obyčejní Američané. Ti jsou stejní gojové a stejní chudáci, jako jsou čeští občané. Ale to by bylo na jinou diskuzi, samozřejmě. Takže tyto elity v podstatě dovolí a umožní Zemanovi, aby se setkal v tom Bílém domě s Donaldem Trumpem. Takže to je velice reálné, že tohle to bude mít výsledný efekt. To znamená, Petříček teď bude moci říct, až on poletí do státu teď, tak on řekne, no vidíte, vidíte, a naše vláda je jednotná. Nejenom Straková akademie, ale i pan prezident uznali vašeho operátora, kterého máte dosazeného za prezidenta v Venezuele, vašeho operátora CIA. No, protože on je vlastně člověk, jenom jsem psal článek včera, on je asistentem největšího opozičníka ve Venezuele, Leopolda Lópeze. To je Leopold López, jenom pro vaši informaci, pokud jste ten článek nečetli, má stejnou aureolu ve Venezuele jako Václav Havel v roce 89. Když se řekne López v Venezuele, tak je to pro ně Václav Havel. A podívejte se na česká média. Četli jste někde o něm, kromě Aeronetu, nebo třeba, nevím, zahraničních amerických médií, alternativních, četli jste? Ne, nečetli. No, protože to se tají samozřejmě. Protože López je operátorem CIA. No. A kdo mu dělal asistenta dlouhá léta? No, kdo byl jeho pobočníkem? No, jistý Juan Guaido v jeho kanceláři. No a protože Leopoldo López je momentálně v Venezuele v domácím vězení kvůli krvavým povstáním a krvavým studentským protestům z doby před 2 lety, tak vyslal teď do tady toho puče aktuálního svého pobočníka Juana Guaida. No a on musel být honem rychle, honem zasvěcen na 13. stupni v New Yorku v loži Benjamina Franklina v lednu tohoto roku velmi rychle. Protože nikdo nemůže dosednout na stolec moci, jestliže není na určitém stupni zasvěcení v zednářské svatavě. Nikdo neusedne, je to i v Talmudu ten citát, nikdo neusedne na trůn moci ten, kdo není zasvěcen a kdo jehož břich není překrytý zástěrou a tak dále. Je to tam v posledním článku, tam máte citát, překlad z Talmudu. Takže se na to podívejte. No a taková je realita.
A my na Aeronetu nebudeme nikdy podporovat sionistické procesy. Nikoho. To znamená, že ani kdokoliv třeba může říkat, nebo že proč, z jakého důvodu a co máte proti tady těm a tak dále a tak dále. Říkám otevřeně, my nestojíme o vaše peníze, my nechceme vaše peníze, my nechceme vaše příspěvky, pokud podporujete sionisty. Říkám naprosto otevřeně. A opravdu, tohleto je to jakýsi hlavní klíčový bod, přes který prostě vlak nikdy v životě nejede a nepojede. Proto, kdybych to měl nějak jako uzavřít, a vidím, že to téma probíráme hodně dlouho, hned se dostaneme k dalšímu, tak co mě nejvíc mrzí, je právě to, že tyhle ty výroky prezidenta de facto destruují a likvidují práci nás na Alternativě. Nejenom na Aeronetu, ale i na Svobodném vysílači a na dalších alternativních serverech, protože potom se nemůžeme podívat do tváře našim čtenářům a posluchačům, když podporujeme nějakého politika a on potom provede tuhle věc. Takže já bych to tímto ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty také k tomu něco řekneš, nebudeme si dávat žádnou přestávku a hned se pustíme do dalšího tématu. Přesně tak, to jsem chtěl navrhnout kolem 8 hodiny, takže jsem rád, že máme stejný způsob myšlení v rámci platformy, nejenom tady v rámci Alternativy, ale v rámci takovýchto, řekněme, marginálí. Ale ty jsi tu VK zmínil hradního kancléře Vratislava Mynáře. Tak já bych na ní navazal, protože to je takové dost zajímavé, když zkoumáme ty vztahy, a mě to hrozně velmi baví, protože to je něco jako taková šachovnice. Potom člověku vysvětnou, pokud nasvěcujeme úhle vztahu pod různými, řekněme, úhly, tak nám potom vyplynou další skutečnosti, kterých bychom si třeba ani nepovšimli. A když třeba zkoumáme Vratislava Mynáře, tak je zajímavé. On má mimochodem vztah s bývalou moderátorkou České televize Alexandrou Noskovou. A mimochodem Alexandra Nosková, bývalá moderátorka České televize, se kterou má udržoval vztah Vladimír Mynář, hradní kancléř Miloše Zemana, tak ona už od roku 2016 uváděla pořad Vlivní na Soukupově televizi Barrandov, mimochodem. Jo. Potom třeba další poradce, hlavní poradce Miloše Zemana, Martin Nejedlý, byl také součástí představenstva Soukupovy reklamní společnosti Média, anebo vydavatelství Empresa Media. Teď přesně jedné z těch dvou. Jo. Takže tady je vidět, jak všechno zůstává v rodině. Jo. A mimochodem součástí volebního štábu před rokem, v roce 2018, Miloše Zemana patřil mezi jeho nejbližší, kromě šéfa poradců Martina Nejedlého, kancléře Vratislava Mynáře, které jsme to zmínili, s jeho manželkou Alexandrou Noskovou, i šéf ČEZu Daniel Beneš. No, ten tam taky byl právě a figuroval mezi těmi jeho poradci v rámci jeho volebního štábu, taky šéf ČEZu Daniel Beneš, což otvírá také další souvislosti, že výstavba jaderných redaktorů Temelín a tak dále, co Miloš Zeman prosazuje a tak dále. No a z nejbližších přátel Miroslava Vladimíra Putina je Vladimír Jakunin. A Vladimír Jakunin působil v sovětské tajné službě více než 20 let, prováděl špionáž, mimo jiné tehdy pobýval třeba i ve Spojených státech, Vladimír Jakunin. A Vladimír Jakunin financoval Zemanovu cestu na Kypr v rámci konference Dialog civilizací. To je také zajímavé, to propojení, protože Vladimír Jakunin je přítelem bývalého vysokého důstojníka armády ještě před listopadem 89 Zdeňka Zbytka. Jo, Vladimír Jakunin. A Zdeněk Zbytek v Rusku staví elektrárny a provozuje v Rusku další biznis a tak dál. A mimochodem manželka Miloše Zemana, Ivana, pracovala v roce 2009 jako vedoucí oddělení obchodu dovozce moldavských vín, jak se jmenuje, nějaký Moldvin.cz, mám takový pocit, že se to jmenovalo. A ta firma patřila právě Zdeňku Zbytkovi. Jo, což je SPO, strany Zemanovci, jo, a tak dále. To znamená, že ty vztahy, nasvěcování těch vztahů z různých úhlů nám odkryjí docela zajímavé souvislosti, jak se to všechno vlastně drží, jak se každý s každým zná, buď je to v rodině příbuzenské nebo přátelské svazky a tak dále. Ale my jsme si prozradili, že za venezuelským dočasným prezidentem Juanem Guaidem stojí korupčník, bývalý tunelář agent CIA a vůdce násilných protestů ve Venezuele, který je v této chvíli v domácím vězení, Leopoldo López.
On nasadil tak místo sebe mladíčkého asistenta, pobočníka, ne, nikoli Tomáše Petříčka, ale Juana Guaida. A české uznání Juana Guaida venezuelským prezidentem je zřejmě navíc neplatné. Podle profesora Oskara Krejčího, a k tomu bych se chtěl právě dostat ještě na závěr tohoto tématu, protože profesor Oskar Krejčí je expert na českou ústavu a je tedy v rozporu s českou ústavou. Samozvaný prezident Venezuely vůbec ani nekandidoval, opozice prezidentské volby bojkotovala. Proč je VK s velkou pravděpodobností české uznání Juana Guaida dočasným prezidentem Venezuely neplatné? Jak to profesor Oskar Krejčí vlastně zdůvodnil, tu neplatnost toho uznání vlastně? Protože my nevíme v podstatě, na čem jsme. No, je to takzvaná diplomatická klauzule nevměšování. Jde o to, že když nějaká země naváže diplomatické vztahy s jinou zemí, tak než je naváže, tak dochází k podpisům určitých protokolů o takzvaném vzájemném uznání politických a ústavních systémů. To znamená, jestliže Česká republika má navázány diplomatické vztahy s Venezuelou, a to opravdu má, tak musí respektovat veškeré procesy a ústavní procesy ve Venezuele. Z tohoto důvodu, tedy ad hoc, odvozeno, je dálkové uznání kohokoliv prezidenta mimo proces plebiscitu, mimo volební proces, naprosto právně nulitní, je neplatné. Protože nemůžete na dálku uznat někoho, kdo se ujal moci a kdo drží moc v rozporu s ústavou nebo na základě procesů, které nebyly ústavní v dané zemi. No a protože venezuelský parlament zabránil Nicolasi Madurovi složit inaugurační slib na půdě parlamentu, kam ho nepustili, kde odmítli provést inauguraci. To znamená, venezuelský parlament porušil ústavní princip takzvané dělby moci, to znamená, oni zabránili lidu, který zvolil Nicolase Madura, aby složil slib před poslanci. No tak tím pádem de facto není ani možné uznat prezidenta, kterého daný jmenovaný parlament takzvaně dočasně dosadil za Nicolase Madura, protože je to neplatné. Jo? To je ten základní princip. Jenže problém je v tom, že všechna nebo veškerá západní reprezentace v dnešní době nebo v této chvíli de facto cituje jenom tu jednu stranu tohoto konfliktu. Znamená, oni citují pouze pohled parlamentu venezuelského, který říká, že Juan Guaido je, že v podstatě se dopustil uzurpování moci, protože se zúčastnil inaugurace na místě, které není uvedeno v ústavě. To znamená místo na půdě parlamentu do rukou předsedy parlamentu a jednotlivých poslanců složil slib do rukou předsedy ústavního soudu a jednotlivých ústavních soudců. No, jenže tady ten narrativ zkrátka je tlumočený západními médii jako ten jeden jediný. Je už zcela zamlčováno, že to byl právě venezuelský parlament, který odmítl na své půdě provést inauguraci zvoleného a legálně a demokraticky zvoleného prezidenta Madura v loňských květnových volbách. A půl roku se snažil Maduro za asistence ještě i zahraničních vyjednavatelů a vyjednavačů z Brazílie, z Kuby, z Mexika, s opozicí jednat, aby ta inaugurace mohla v budově parlamentu proběhnout. Oni to odmítli a neumožnili. Takže po vyčerpání všech možností byla inaugurace provedena v ústavním soudu a to bylo okamžitě venezuelským parlamentem označeno za protiústavní a byl vyjmenován ad hoc nový dočasný prezident Juan Guaido. Přesně na to oni čekali. To znamená, to je velmi nebezpečný precedens a docela jednoduchý nástroj, jak neuznat prezidenta tím, že mu zabráníte
složit přísahu na daném a dopředu a v ústavě jmenovaném místě, kterým je půda venezuelského soudu. Stačí prostě, když ho tam nepustíte. Nebo když nezařadíte bod, neschválíte bod jednání o inauguraci při zasedání parlamentu, prostě ho neschválíte a tím nemůže na půdě parlamentu inaugurace proběhnout. No a protože opozice tam disponuje většinou, tak všech těch 11 pokusů, bylo 11 pokusů o prohlasování inaugurace na půdě parlamentu, bylo zamítnuto lidmi z okolí opozice. To znamená pošlapání veškeré demokracie a veškerého demokratického práva. Tohleto je tragédie. Tragédie jednoho národa, který leží na 20% světové ropy. To znamená sionistická zvůle, která je doslova krystalicky zobrazená v chování loutkových politiků, kteří nemají páteře, kteří tam mají jakési gumové náhrady, ohebné, flexibilní, všeho schopné. Mluvili jsme o tom v posledním pořadu, že když nejsou kádři, tak se dosazují diletanti, kteří jsou všeho schopní. Problém je v tom, že vlastně pokud mluvíme o kádrech, nebo jak se diletanti liší od kádrů, ten rozdíl zase není úplně velký. Ten kádr se liší tím od diletanta, že kádr má zkušenosti z praxe. To znamená, máte diletanta, máte kádra, oba dva prošli zaškolení, mají znalosti, mají vzdělání, mají všechno, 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 úplně stejně. Ale jeden rozdíl tam je. Ten jeden má zkušenosti z praxe, z procesu řízení. A toho dělá kádrem. To znamená, to vidíte i v životě, v běžném životě, že je mnoho povolaných, málo vyvolených. To znamená, nestačí jenom mít vzdělání, mít vysokoškolský titul, mít diplomy, mít certifikáty, mít glejty. Ne. To vůbec nestačí. Samozřejmě je to důležité, abyste měli, oni tomu říkají, znalosti, které jsou to znamená vědomostní znalosti, abyste měli. To základní. To je důležité samozřejmě. Ale pokud nemáte praxi v rámci nějakých procesů a kde byste mohli tyto znalosti v praxi použít, no tak nemůžete se stát kádrem. No a otázka zase pro hloupé, pro blbé. Proč myslíte, že dosadili v České republice tu funkce ministra zahraničí člověka, který má vzdělání v zahraničí, má vzdělání tady, tamhle, ale dosud nikde neměl praxi. Protože až dosud, nebo do nedávné chvíle, víte, co on dělal? Dělal osobního asistenta Miroslavu Pochemu v Evropském parlamentu. Asistenta. Takzvaně podržtašku. Chápete? Takže oni instalovali do funkce ministra zahraničí koho? Kádra se zkušenostmi z praxi? A nebo diletanta? No, odpověď znáte určitě sami, i beze mě. A proč to takhle dělají? A proč ho Miloš Zeman jmenoval? Proč se na něho tak jako usmívala tohleto a tak jako smířlivě včera mluvil zase u Soukupa, oni mluvili o Petříčkovi včera u Soukupa mimochodem, tak jako tak zdrženlivě, jako že se mu nelíbilo, že na Ukrajině pan Petříček nezmínil banderovce a že mu tedy, že tedy řekl Andrej Babišovi, aby mu to jako vysvětlil nebo aby mu to jako vytknul a tak dále, ale jinak jako že jako žádný problém jiný tam není. Jako smířlivě. No, to je zase další problém. Chápete? No, jestliže někdo jmenuje diletanta do výkonné funkce ministra zahraničí, tak to znamená dvě věci. Buď chce škodit zemi, že tam bude diletant, to je jedna možnost,
No a nebo druhá možnost, že vůbec na zahraniční politice nezáleží. Protože země žádnou zahraniční politiku už nemá. Tak. No a teď se zamyslete, která z těch variant je možná. Každá z nich je děsivější než ta druhá. Ale jedna z nich to je zcela určitě. Stačí si vybrat. No takže já bych to takhle velmi neslavně nebo ne příliš optimisticky zakončil. Pustili bychom se teď do dalšího tématu, Vítku, jestli teda by se souhlasil, nebo jestli k tomu ještě něco máš, a hned bychom vlastně rozjeli další téma. Ne, tak a rozjedeme určitě další téma, nemáme tolik času, takže i kdybych něco měl, tak určitě jedeme na další téma, protože to tvůj pořad, to je důležitý. Takže jedeme na další téma. Odstoupení Spojených států od smlouvy IMF na zákaz vývoje raket středního doletu spustilo nové korohlečného zbrojení. Moskva jenom pár dní poté nařídila zahájení vývoje nových raket, protože Američané je začali vyvíjet už minulý rok. Český ministr zahraničí, o kterém jsme právě mluvili, Tomáš Petříček, obvinuje Rusko za to, že Spojené státy vypověděly smlouvu, kterou samotné Spojené státy porušovaly. Tak, Američané vědí logicky, že pro boj s takzvaným terorismem už příliš u veřejnosti neuspějí. Minule jsme tu probírali právě obnovení soudního procesu v rámci 11. září 2001 v rámci Světového obchodního centra Dvojčat, takzvaný Twin Towers. Takže je třeba hledat nového nepřítele vedle Číny a Ruska a startovat zbrojní průmyslu za každou cenu. To je tak nějak jasné. Můžeme se VK tedy domnívat, že odstoupením od smlouvy na zákaz vývoje raket středního doletu se vracíme o 30 a více let zpátky do období nikdy nekončící studené války? Ano, vracíme se jakoby do určitého nastavení, které bylo před nějakými 30, teď 87, rok 87, více jak 30 lety. A teď v této chvíli už jste možná zaregistrovali, k čemu došlo včera. Já nevím, možná, že ano. Spojené státy provedly první test balistické rakety středního doletu s mezním doletem až 7700 kilometrů. I hned o hodinu a půl později provedl test vlastní rakety ruská armáda, ruská divize v Archangelsku odpálili raketu středního doletu po Američanech. To znamená tit for tat. Zub za zub. Jo, to znamená, startuje se horečné zbrojení, zkoušky, raketové zkoušky, vývoj, Spojené státy oznámily vlastně včera už, vývoj nových typů raketových nosičů, raket středního doletu, to samé oznámilo Rusko už minulý týden. Zkrátka, dochází k novému horečnému zbrojení. Problém je v tom, že na těch raketách nahoře budou umístěné jaderné rakety, jaderné hlavice na těch raketách, jo, nahoře. A protože se ve většině případů bude jednat o takzvané, oni tomu říkají MIRV hlavice, to znamená hlavice, které obsahují vevnitř více hlavic, multiple, to znamená více, je jich tam více naskládáno v jedné raketě, v té špičce, ta špička to je jenom pouzdro a uvnitř těch hlavic je několik. No a při dosažení apogea, to znamená nejvyšší vlastně křivky té balistické dráhy, dojde k odpojení toho pouzdra a všechny ty 4 nebo 6 nebo dokonce 8 těch hlavic se vlastně rozletí a každá zasáhne jiný cíl. No a tyhle ty rakety nové generace vlastně tak jsou návratem vlastně do doby studené války. No a otázka teď je, kdy přijde krok ještě číslo 2, další krok, kdy jedna z těch dvou stran, a my víme, která samozřejmě, Spojené státy, kdy obviní Rusko z něčeho, to je jedno z čeho, a řekne, že Spojené státy odstupují od zákazu jaderných zkoušek.
To je to poslední, o co Američané usilují. Zrušení zákazu jaderných zkoušek. No a samozřejmě, že od toho, jak jsme od toho daleko, to je otázka, protože samozřejmě američtí neokoni budou chtít najít viníka, proč to je třeba udělat. No a jedním takovým viníkem může být buď Irán, anebo Severní Korea. To znamená inscenace, že například KLDR odpálila jadernou bombu, nebo Irán, že vynalezl nebo vyzkoušel první jadernou bombu a tak dále a tak dále. Je to jenom otázka času. V tom okamžiku řeknou Spojené státy, že současné garanční mechanismy už jsou nefunkční, že neplatí a je třeba tedy v zájmu ochrany Spojených států začít vyvíjet nové jaderné zbraně a testovat je vlastně při z největší pravděpodobnosti při podzemních zkouškách. To znamená hloubkové testy. Je to jenom otázka času. Protože je jasné, že na těch raketách, které budou vyrobeny, tak tam nebudou konvenční hlavice. Pro Boha, to se snad nikdo nemyslí, ne? O tom nikdo nemluví, ani politici v Evropě o tom nemluví, ani všichni ti Pavlové, generálové a další o tom nemluví, že na těch raketách budou umístěny jaderné hlavice a nikdo nemluví o tom, že ty rakety nebudou umístěny ve Spojených státech někde, já nevím, v Kolorédu nebo tam. Ne, ne, ne. Protože to je moc daleko. Takže oni je rozmístí v Evropě. No, a kde? Někde ve vzduchu? Ne. Na územích amerických spojenců, takzvaně amerických partnerů. No a kdo je nejlépe s Amerikou? Kdo leze Spojeným státům do pozadí teď zrovna momentálně v této chvíli? No, česká vláda spolu už i s českým prezidentem Trumpovi. No. Ha. Dobrodošli. A někdo potom mluví a říká, že ti Poláci jsou tak tím Američanům lezou úplně až kam, někam, no a přitom Česká republika už je přesně v tom samém místě jako Poláci. A neuběhlo ani, no a neuběhl ani rok, nebo rok uběhl od poslední prezidentský voleb. A už tam jsme. Chápete? A to je rychlost. A to je fofr. A rok 2019. A to budou šoky na hlavu tenhle ten rok, co ještě přijde. A mluvili jsme o tom na začátku roku, že tohle to bude rok velkých zvratů, velkých překvapení. No podívejte se, už je to tady. Hned šok od pana prezidenta. A co ještě přijde dalšího? Pošlapání demokratických principů. Choďte k volbám, choďte k volbám. Volby, volby, demokratické principy. Jistě si, Vítku, pamatuješ, jakým způsobem Miloš Zeman kritizoval, když minulý rok probíhaly demonstrace Vyjdi ven, akce neziskovky Milionových lívek, Vyjdi ven, a že aby byl odvolán premiér a že aby odstoupil prezident. Jestli si na to pamatuješ, jak to kritizoval Miloš Zeman, že ulice přece nebude rozhodovat o tom, kdo je prezident, kdo je premiér. No ale co udělal prezident před dvěma dny? No pošlapal tenhle ten princip. Řekl, já uznávám nějakého Guaida, kterého jmenoval nějaký tam ten parlament, který se nezúčastnil vole. No a on to tam teď nějak povede k nějakým dalším volbám, když přitom předchozí volby proběhly před 10, nebo no, před 10 měsíci. Takže další volby. A západní partneři doufají, že ty volby dopadnou už lépe, prezidentské volby, než dopadly minule, kdy 2/3 hlasů získal Maduro. No, tak v této věci zkrátka se jenom ukazuje, že jestliže česká reprezentace už nejenom z pozice vlády a pana Petříčka, ale z pozice i prezidenta chtějí dělat proamerickou a pro zbrojařskou a pro, řekněme, neokonskou politiku, to znamená kopírovat ty
sionistické procesy, nasunování zbraní do Evropy mimochodem, tak ano, potom já říkám pámbu s naším národem a všechno zlé pryč v tom případě. No, jenže víte, zase problém znovu se třeba jako dostáváme od těch jaderných zbraní a od smlouvy INF, právě zrušené tedy smlouvy, k té zásadní otázce, jak je možné, že k těmto procesům jako dochází. Proč ti občané, ti lidé k tomu dávají souhlas anebo neprotestují, neprotestují proti tomu v ulicích, v obrovských demonstracích? No, protože sionisté kontrolují informační prostor. Když těm lidem nikdo neřekne, běžte do ulic, tak oni tam nejdou. No, protože se to ani nerozví. Všichni slyší z mainstreamových médií jenom jiný narrativ. Nebezpečné Rusko. Agresivní Rusko. Rusko porušilo smlouvu INF. Rusko nasunuje zbraně. Rusko začíná zbrojit. A přitom je to naprosto absurdní. Ruský zbrojní rozpočet srovnání s tím americkým je naprosto, je, má velikost jepice, malé mušky. Jo? To se nedá srovnávat s těma bilionama dolarů, co oni mají v Spojených státech každý rok. Rok co rok, biliony dolarů. No a ne miliardy, pozor, ne miliardy, biliony dolarů. No a kde to končí, ty zbraně? No, končí v modernizaci amerického vojensko-průmyslového komplexu, vývoje nových raket, nových zbraní, dronů, umělé inteligence a tak dále a tak dále. To znamená americký vojensko-průmyslový komplex. Lépe řečeno sionistický vojensko-průmyslový komplex. Protože znovu, mluvil o tom je Alex Jones už zpátky, to je možná 2 roky zpátky, hovořil o tom, že když se podíváme na finanční struktury amerických zbrojovek, jako například General Dynamics, nebo Rockwell, nebo další, tak tam vidíme majetkové struktury na izraelské firmy. Izraelci vlastní většinu amerického vojensko-průmyslového komplexu ve Spojených státech. Jsou to firmy, které jsou v Americe, zbrojí v Americe, vyrábí v Americe, všechno v Americe, ale v majetku sionistických struktur. Sionistů. A to nejsou, potom nemůžete o tom hovořit a mluvit o nich jako o amerických firmách. No to jsou sionistické firmy. Stejně jako o společnosti Apple nemůžete říkat, že je to americká firma. No, to v dnešní době to už je spíš čínská firma. Když se podíváme, kde co vzniká, kde co oni vyrábí. Čínská od zhora až dolů. No, ale akcionáři, když se podíváte, kdo vlastně tam drží nejvíc akcí, no tak jako, to jsou samozřejmě sionisté. To jsou Židé, od zhora až dolů. Největší akcionáři Apple. No, a kdybychom šli do Microsoftu, do jejich programu Skype, který teď dělá takovéhle věci, no tak zase bychom viděli, že to už ani není americká firma, to je indická firma, která přesunula úplně všechno, programový vývoj kompletně do Indie, do Bombaye a do Delhi. Bombay a Delhi jsou hlavní města, kde se vyrábí operační systémy Windows, Office, všechny projekty vlastně vyrábějí Indové, indičtí programátoři, všechno v Indii. Ve Spojených státech mají pouze účetní firmu a z obchodování a mají tam nějaký servisy, oni tomu říkají customer servisy, zákaznické servisy pro místní americké vládní úřady a tak dále, ale jinak tam nemají vůbec nic. Už Redmond, jejich sídlo, to už je dneska mrtvá cesta. Tam už mají jenom svoje hlavouny, tam už mají nějaký CEO a tak dále, jinak všechno je prostě přesunuté do Indie. Bombay a Delhi. To je globalizace. No. Takže dneska už je těžké mluvit v národních obrysech o některých věcech, o některých firmách, říkat o někom, tohle to je, já nevím, německá firma, tohle to je americká firma. Dneska už ne, dneska už je to problematické.
Protože jenom to, že něco stojí někde, nějaká montovna na území nějakého státu, tak to nedělá ten produkt produktem daného národa. Jako jsou třeba ty české automobilky, ta malá toaletní auta, já tomu říkám, no ty maličký auta, to vyrábí ta automobilka PGSA, nebo jak se to jmenuje, Vítku, tam u vás. No, ten Allport těch tří firem, Peugeot, Citroën a Toyota, myslím. Nevím, to nesleduju. No. Je to jedna z největších automobilek v České republice, hned po Škodovce, a má to nějakou zkratku, tady to. No, tady ten Allport. A oni řeknou, že Kia se tam vyrábí taky. No, Kia. Nebo Kia je nějaký jiný vlastně podnik, to je někde úplně jinde. Ale zkrátka oni řeknou, že je to vyrobený v Čechách, je to český, nebo Hyundai. Tak zase ne, Hyundai. Teď mě opravte, když tak vím, že jeden ten Korejec se vyrábí v České republice a jeden na Slovensku. A teď nevím, který kde. Kde který. Vím, že Hyundai se vyrábí. Hyundai je v Nošovicích, ten je v České republice, jaký by měl být na Slovensku. Ano, přesně tak. Děkuju za doplnění. Jasno, že to takhle nějak rozdělený, že jeden Korejec je tam a druhý je tam. No, a oni, někdo tomu řekne, je to vyrobené v Česku, nebo je to vyrobené na Slovensku. A přitom to vůbec není pravda. Každý, kdo tam pracuje, v těch to jsou montovny. To je normální, to jsou montovny. Tak ty součástky tam přicházejí z celého světa. V kontejnerech. Ano, něco přichází z České republiky, samozřejmě něco ze Slovenska a takhle. Takže ano, něco ano, ale jinak všechno je to chodí v kontejnerech a zkrátka to je jenom montované, to se zásobuje na konci nebo na začátku, je tam vlastně ta zásobárna, tam se to dává do těch robotů, na ty zásobovací linky a ten proces vlastně jede až do konce a vyjede potom z toho auto, sešněrovaný a smontovaný. No ale to je globalizace, zkrátka tam se jako nic nevyrábí, tam se montuje. Jsou montovny, oni můžou kdykoliv tu fabriku vzít, rozebrat jí na šroubky a postavit zase někde na východě, v tom Bulharsku, nebo někde ještě dál. No, takže v dnešní době zkrátka globalizace už je v takové pozici, kdy oni můžou do značné míry rozhodovat o tom, že když někdo je neposlušný a neumístí a nerozmístí například na svém území tyhle ty rakety středního doletu, no tak přijdou nějaké sankce. To znamená, páníček se začne zlobit, no a už v podstatě hned všichni se zařadí, to znamená do pozoru, však jste určitě viděli, jakmile Spojené státy uznali Juana Guaida, Mike Pence v tom televizním vystoupení, hned všichni naklusali jako na příkaz, jako na povel a spousta středoamerických států a jihoamerických a evropští partneři a všichni se postavili do pozoru. A no, jak je vidět, tak ten signál a povel, tam je ta ropa. Tam teď je třeba působit. Tak na tady ten signál zkrátka zareagoval i český prezident. A já se obávám, že jestliže pro tyto americké, nebo říkejme opravdu sionistické elity ve Spojených státech, je tak důležité mít kontrolu nad venezuelskou ropou, potom ty samé procesy se můžou v dohledné době, v následujících měsících, nejdéle a nejpozději letech, zopakovat i ve snaze nasunout a rozmístit americké nové rakety středního doletu v Evropě. To znamená, ten povel a befel přijde znovu. A opět bude o tom rozhodovat vláda a řekne, ano, ano, my s tím souhlasíme. No a jak se zachová pan prezident? Bude na té straně pro národní, anebo řekne, my musíme zajistit naši bezpečnost před tím zlým Íránem? No protože co řekne Izrael? No, Izrael řekne, Irán je největší nebezpečí. No a když prezident říká, já jsem Žid, tak je docela možné, že on řekne, ano, já jsem pro rozmístění těch raket.
protože Írán představuje hrozbu a nebezpečí. To znamená, to už není potom o tom, jestli to bude ve prospěch Ruska, nebo jestli je Pražský hrad napojený na Rusko, nebo jestli poslouchá Rusko, nebo poslouchá Spojené státy, nebo koho poslouchá. Ne, ne, ne. To už je potom naprosto nevypočítatelné a bude to nevypočítatelné, kdy vy už nebudete vědět, jestli to bude tak nebo tak, protože už nebudete vědět, co máte od těch kádrů očekávat. Od toho prezidenta už nebudete vědět, co od něho můžete čekat. To znamená, nemůžete se potom o něho ani opřít a ani ho podpořit, protože nevíte, co on udělá příště. Budete žít v nějaké představě a už nevíte, jestli ho můžete podpořit. No a proč on to dělá teď? No protože on už nepotřebuje podporu. On už nebude nikam kandidovat. Proto on teď se může takzvaně odkopat. V téhle chvíli on už se může odkopat. A já jsem očekával, že on se odkopá takzvaně na tu naší stranu. To znamená, že se plně odkryje jako ten alternativec, jako ten pronárodní nebo pronárodně ukotvený politik a že teď to ukáže té kavárně, teď to tam prostě půjde a ono ne. Místo toho jmenoval Petříčka, ochraňuje Petříčka, jmenoval Guaida, v Kábulu se bojuje za Prahu a tak dále, a tak dále. No a lidé koukají s otevřenými ústy a říkají what the fuck? Jo, a co se to děje? Nikdo nerozumí, nikdo tomu nechápe. No ale to je právě ten model, který vychází vlastně z toho z té projekce syndikátu, to znamená, to je ten obraz. Tma, světlonož nese lampu a za ním jsou temné postavy, to jsou lidé. Miliony lidí za ním jdou a on na tom špici toho davu je jediný, který je osvětlený a nese takhle tou zdvihnutou rukou, nese tu lampu a ukazuje tu cestu. A potom tu lampu dá dolů, otevře dvířka, sfoukne světlo a ozve se obrovský ďábelský smích. Rozléhající se celou temnotou, který otřásá půdou, neskutečný hrozivý smích a ten vnáší děs do zmatených lidí v temnotě, protože světlo právě zmizelo. To jsem viděl, tuhle vizi právě včera, když jsem se díval na Miloše Zemana na Barrandově. Podívejte se na to také, asi ne každému z toho bude úplně dobře. No, každopádně máme 21.04. Já jsem mluvil strašně dlouho, Vítku, takže já se musím trošku něčeho napít. Dali bychom si jednu krátkou přestávku, opravdu velmi krátkou, nějakou jednu písničku a potom bychom se pustili hned do telefonických dotazů. Co říkáš? Jasně, určitě. Martine, dáme jednu písničku. Já jenom připomenu, že prezidentu Zemanovi určitě nebude vadit, když třeba příští týden bude ze svého prezidentského postu zesazen a bude místo něj nainstalován třeba Jiří Drahoš, který se mimochodem sám za prezidenta prohlásí. A prezidentu Zemanovi to jistě vadit nebude, protože to přesně se odehrálo ve Venezuele takovýmto způsobem a Jiřího Drahoše nainstalují právě určité země, které momentálně ještě třeba neznáme, ale vyplynou na povrch třeba příští týden, kdo ví. To je jenom taková, řekněme, nota. Co? No říkám, že přesně tak, jak jsi to říkal. Přesně takhle. No, tak to se může klidně stát. A samozřejmě to je takzvaně ironizace toho, o čem jsme tady mluvili. Bohužel, bohužel. Tak, Martine, VK, dáme si písničku a potom budeme pokračovat. Jasně, jdeme na to. Výborně. Tady zvonil telefon, než jsem ho stihnul zvednout, tak poprosíme. Tak, pokud nemáme telefonujícího ani žádný dotaz, mám tady ještě připravených několik témat, aby to frčelo. Tak máme, nikoho nemáme? Zatím ne, hned jak něco bude. Tak zatím ne, možná telefonní číslo, milí posluchači, vidíte na stránkách Svobodného vysílače. Měli by to vědět, a když tak 720 739 492, studio Kadaň a je zde nějaký dotaz na Most. Nový seriál České televize Most? Jo. Já o tom nic nevím teda, já jsem to neviděl. Hele, máme telefon, tak jdeme na něj. Haló, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý den, mám dotaz na pana VK, můžu mluvit? Ano, už můžete.
Pane VK, mohl byste prosím zhodnotit působení Václava Klause staršího v jeho politické kariéře? Je to velký odpůrce Evropské unie v České republice a vůči některým krokům Severoatlantické aliance se také vyjadřuje poměrně skepticky. Proto by mě zajímalo, zda je Václav Klaus starší spíše na straně neokonů, na straně globalistů, nebo jestli je to spíše pronárodní politik, který má možná určité náklonosti k Rusku. Tak to by mě právě zajímalo. Dobře. Jeho řádění v 90. letech bychom neměli zapomenout. I amnestie zločincům v 90. letech, ale VK, povídej. Václav Klaus rozhodně není neokon, protože on patří do takzvaného londýnského křídla moci. To by bylo na dlouhou diskuzi. On je řízený z Londýna. To je Londýn. No a Londýn má velice blízko k Rothschildu. Nicméně, znovu, je mnoho důvodů, proč on byl sestřelen v roce 1997 z funkce premiéra. Proces takzvaného Sarajeva byl kvůli tomu, že on se vzepřel určitým plánům, které se týkaly tehdy ještě i rozvojové banky a tak dále, a tak dále, a tím šlápl na nohu Rothschildu. A oni se ho zbavili při takzvaném sarajevském puči. Podíleli se na tom lidovci, potom víte, že Josef Lux potom byl odstraněn. Dostal nemoc a zemřel, to jistě víte, šéf lidové strany, Josef Lux. To byla jejich práce samozřejmě. Věděl některé informace, věděl toho příliš mnoho. Takže hodnocení Václava Klause bylo velice komplexní, nicméně on patří do takzvaného londýnského křídla, on nemá nic společného s neokony. To je něco jiného, on je dokonce má určité jiné systémy zasvěcení a tak dále. Takže on z určitého hlediska je přijatelný pro alternativu. Pozor, on není kandidátem alternativy a pro národní a národa. To ne. Ale je přijatelný. Je přijatelný pro alternativu a pro národní teze. Něco jiného je ty síly, které stojí za ním a které ho dostali k moci a kterým on potom se vzepřel a z různých důvodů se jim potom jakoby jim to dával sežrat ve chvíli, kdy byl zvolen dvakrát po sobě prezident. Jo? Jim to ukázal globalčikům a protišel proti kyotskému protokolu a tak dále, tak dále. Dával jim to z pozice moci takzvaně sežrat. To znamená, to by bylo na velký článek, velkou diskuzi, nicméně na to opravdu nemáme čas. Jo? Takže dáme prostor dalšímu volající. Máme další hovor. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, tady Eni, můžu už mluvit? Ano. Tak já jsem chtěla říct, že tentokrát jsem si opravdu, jste mi vypumpovali vysokotlak. Na úvod jenom bych chtěla říct, že světlonož je pozitivní bytost s vysokým morálním kreditem a je stále žnoucí. Za světlonože považuji i vás tam všechny. Zeman je jenom bludička, vábící bludička, tak jenom bych to trošku chtěla urovnat. A potom chtěla bych, máte pátý výročí, říct jednu věc, že jste škrtli svírkou a řekli jste světlo. Tak prosím nezacínat, že to pravé světlo. A máte velkou píli a odvahu. Takže fandím vám jako hromada asi dalších posluchačů a chtěla bych vám hlavně tímto hodně poděkovat. Chtěla jsem záludnou otázku položit panu VK, ale on už na to odpověděl v průběhu pořadu. A jenom bych chtěla položit teda jednu otázku, která zní, myslíte, že v tomhle firmou dění, co se teďka začíná dít, zastaví to ještě vůbec někdo? Tenhle ten strašný zmatek, který prostě nastává. Někdo chce do Ruska, někdo do Ameriky, já říkám, palím si věci do hor, je ještě šance s tím vůbec něco dělat? Děkuju a budu se těšit na odpověď. Děkujeme, zdravíme Eni. No, děkujeme za dotaz, za přání, nebo tady to za poděkování, nebo takhle za uznání, za slovo uznání. Tak za slovo uznání děkujeme. Co se týče ochrany, nebo jestli je nějaká záchrana nebo ochrana, no, my se všichni snažíme. To, co děláme, to je ta snaha, to je ten poslední perimetr ochranný, obranný,
za náma už není nic. To znamená, jestliže padne alternativa, důvěra v alternativu, v pravou alternativu, teda aby jsme negeneralizovali, protože jsou různé alternativy, různé fiaty a tak dále, ale pokud padne pravá alternativa, tak už nezůstane vůbec nic. Tam už nic dalšího není, protože všichni víte, že když nebudete se moci obrátit na alternativu, tak už nikam. No a já se obávám, a mnoho lidí může získat pocit, že některé procesy, které proběhly v posledních dnech, mají za úkol zničit důvěru a především zlikvidovat naději v alternativu. Protože jestliže alternativa mnoho a mnoho a mnoho a mnoho let se zastává někde někoho, nějaké persony v roli světlonoše, a on potom škodolibě sfoukne světlo a baví se z nastalého chaosu, tak potom my jsme spoluviníky takového chaosu a takové situace, protože jsme radili, aby někdo toto světlo následoval. Já nevím, co se ještě teď stane, jaké další procesy budou v rámci channelingu přenášeny přes prezidenta, co dalšího ještě se dá očekávat, ale už teď se musím jakoby už dopředu omluvit za to, co ještě může přijít ze strany prezidenta, některých dalších, kterých jsme se jakoby, o které jsme se opírali a ke kterým jsme směřovali naše rady a naše pohledy, a ne naše pohledy, ale pohledy těch, kteří za námi jdou, to znamená pohledy našich podporovatelů, našich čtenářů, našich posluchačů. Jo? Protože jestliže se stane něco takového podobného, co se stalo před 2 dny, tak potom je těžké to těm lidem nějak vysvětlovat. Ano, mnoho lidí si najde pro to vlastní vysvětlení, slova omluvy, on to tak nemyslel, bylo to myšlené jinak, mělo to jiné významy, ale ne. Žádné jiné významy to nemělo. Bylo to přesně to, co vidíte. V této chvíli tam není žádný světelný hranol pro lámání světla, ne. Teď vidíte čistě, teď vidíte přesně to, co máte vidět. Pobavenost, radost, rozjuchání, jaký chaos nastal v tom temném místě, kde ty můry poletují a to světlo prostě najednou zhaslo a už tam není. No, tohleto je velmi nebezpečná situace a kdo to odnese, no prezident rozhodně ne, ale odnese to alternativa. Protože mnoho lidí se řekne, tak to nemá smysl. No, to je největší nebezpečí a hrozba. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Dobře. Tak, už můžeme. Můžu hovorit? Ano, dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem zo Slovenska. Neviem, či si pamätáte, ale ja som pred takým mesiacom volala a som hovorila, že tie procesy, ktoré prebiehajú u vás, prebiehajú aj u nás. A znovu to môžem potvrdiť, že je to tak. Teda ani rok od demisie Fica, prosto tá naša politika sa volá ako obracia ináč. No, už neviete, F-16-ky. Ej, teraz nám príde na návštevu minister zahraničných vecí USA tento týždeň, alebo na budúci, myslím, Pompeje. Potom napríklad pán minister zahraničných vecí Lajčiak odobril situáciu vo Venezuele, aj keď stanovisko napríklad Národnej rady nebolo, teda neuznalo nového prezidenta. Takže zdá sa, že sa to tak všetko obracia. A náš nový pán predseda vlády, ako keby sa na to prosto pozeral a mám dojem, že sa bojí, aby nedopadol ako Fico. Takže je radšej ticho. Mm-hmm. Tak neviem, čo to spraví s voličmi Smeru. Hej? Pretože ano. Zrejme už sa ozývajú, že voličo nie je v poriadku. No a ešte by som vám povedala jednu takú pikošku zo Slovenska, čo vysvetľuje veľa vecí. U nás býva akože na začiatok sezóny, ako čo sa týka plesovej, taký veľký bál v opere. A na ten bál prišiel taký nový pár a to bol tom brat prezidenta s pani Lajčakovej sestrou. Hej?
dosť sa na tom každý akoby, musím som povedala, že to bola taká, by som bola informácia, o ktorej sa nevedelo. A nakoniec sa zistilo, že už majú poloročného syna. Teda myslím si, že niečo tajili a tým pádom niektoré tie veci, proste ako tá návšteva u toho Soroša a tak ďalej, dostávajú prosto nejaký taký iný obraz, hej, ako doteraz. No, takže treba povedať, že tie procesy aj u nás, tak nejak sa to obracia na tú druhú stranu. No, no toľko. Pozdravujem vás a počúvam. Dobře, ďakujem. No, ďakujem. Děkujeme, zdravíme na Slovensko, krásný večer. No, taky. No, ano, já to musím jako opravdu znovu zopakovat, protože jak Česká republika, tak i Slovensko, tím hlavním cílem samozřejmě bylo při rozdělení republiky tak oslabit procesy řízení, protože všichni to věděli, že jestliže máte jakoby Jugoslávii, oni tomu říkali, Američani říkali, my nepotřebujeme Jugoslávii ve středu Evropy. No a pro ně to bylo jako Jugoslávie, že prostě dva národy v jedné zemi. Jo? Takže bylo třeba prostě rozbít, třeba rozdělit a tak dále. A tam právě proběhly ty procesy z Londýna. To byly londýnské procesy. Klaus a Mečiar. Londýnské procesy rozdělení. To byl přímý zájem domu Rothschild. Tehdy ještě Klaus byl jako na straně Rothschildu. Tehdy ano. On byl mimochodem také prognostický ústav a tak dále, tak dále. Ale tam se v 96. Tam došlo k některým věcem, který v rámci rozvojové banky tehdy. A já o tom připravuji článek, ale většina toho bude v té nové knize, mimochodem, protože tam jsou některé věci, které trošku přesahují ten obecný status nebo rámec pochopení. Ale tam on se jim vzepřel a proto on byl potom sestřelen při sarajevském atentátu v 97. Když ho obvinili kvůli tomu financování ODS a tak dále a tak dále. On se vrátil a potom byl pád vlády a tak dále. No, takže tohle to má vlastně ty velké hluboké přesahy až do dnešní doby, kdy najednou z určitého pohledu se zdá, že Američané si ukotvují, a znovu, sionisté, to je důležité, sionistická americká moc si ukotvuje vojenské pozice ve střední Evropě na ose sever-jih. Od Baltu nahoru, nebo ze zhora, Polsko, Česká republika, Slovensko, dolů Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko. Rumunsko, Bulharsko. A směrem i vlastně směrem na Jadran bývalé země Jugoslávie. Mimochodem, teď proces, který tam vidíte, to je zase republika Severní Makedonie, by měla se stát členem, víte čeho, Severoatlantické aliance. Teď to bylo odsouhlaseno. No, takže jo, je to vytváření Trojmoří. Procesu Trojmoří. No to bude vojenský štít. Znovu se řekne amerických elit, ale mluvili jsme o tom minule. O čem jsme hovořili? Co dělají Američané? Jsou nástrojem na špinavou práci sionistů. Na tu nejšpinavější. Kterou? No na tu, která probíhá na šesté prioritě. Válečné, destrukční a dezintegrační. To je jejich práce. A oni chtějí vytvořit tenhle ten blok v celé Evropě. Od severu na jih a ještě na Jadran. To znamená systém Trojmoří. Balt, Jadran, Černé moře. A všechny kroky, krůček po krůčku k tomuto projektu Trojmoří směřují. Oni, to není tak, jako že se to udělá hned. Každý rok je to jeden, dva, tři krůčky směrem k projektu. Další rok, další dva, tři, čtyři krůčky k projektu. A pomalu, někdy rychleji, někdy pomaleji, ale pořád k jednomu jedinému cíli. A podívejte se, jak pomalu se najednou mění procesy. Politici, kteří dříve byli pro bruselsky nastavení, to znamená takzvaně, můžeme říkat, euroazijská integrace, tak najednou někdo vytváří spor
vevnitř Evropské unie. Konflikt. Kdo vyrábí konflikt? No globalisté, sionističní globalisté. Konflikt, spor uvnitř EU, Brexit, chaos, migrace. To znamená vytváření konfliktu. No a všechno s jedním jediným cílem. Nedovolit vytvoření spojení národních států. Někdo třeba teď si řekne, já pořád to nechápe nebo nerozumí tomu, že přece sionisté teď jako jejich napojení na... Oni přece kontrolují Brusel, oni kontrolují procesy v Berlíně. Tohleto jako proč, jaký zájem, ale tohleto je nepochopení. Protože jim jde o rozbití národních států. A původní některé euroazijské koncepty, které prosazuje Rusko, jsou opřené a ukotvené o národní státy. Propojení Německa, propojení Ruska, propojení Číny, globalizace podle ruského modelu, zachování národního řízení, národních států, pouze globalizovaný trh a obchod. To je jako to zachovat, ale jinak to ukotvit do národního statusu. No a to je nepřijatelné pro sionisty, světové sionisty. Tím by padly plány na světovou vládu. Proto musí současné fungování Evropské unie rozbít. Proto vrhají americkou útočnou vojenskou kotvu do středu Evropy, aby mohli vytvořit konflikt, nestabilitu. A když je nestabilita, tak se zbrojí, tak se nasunují zbraně. A jaké zbraně? Evropské nebo německé, francouzské? Ne, ty americké, s americkými vojáky a s americkými základnami a s americkými stíhačkami, protože sionisté používají americkou armádu a jejich zbraně na špinovou práci, na řízení jejich systému řízení na šesté prioritě. To znamená na válečné a destrukční. Tak já už budu mít další telefon, jo? Takže abych to uzavřel, takže tímhle tím způsobem je to takhle mohutně vlastně s přesahem na česko-slovenském vlastně v podstatě jakoby pojetí. Takže ano, paní měla pravdu, co probíhá na Slovensku, probíhá v České republice obráceně. Takže dáme prostor dalšímu volajícím. Dobře, vydržel či vydržela, tak se to dozvíme teď. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, tady je Pavel z Brna, slyšíme se? Ano. Zdravím vás všechny, pane VK, pane Vítku i vás, Svobodné rádio. A taková věc, prosím vás, poslouchám vás bedlivě, máte pravdu, ale jedna věc, co mě zajímá, důležitá věc pro všechny. Prosím vás, Američani, pořád Američani, přesně tak, vždy jsou to vybíječi Indiánů. Vyvraždili Indiány od Jižní Ameriky až po Kanadu, Aljašku. Jsou to normálně vrazi a chovají se víc hůř jak fašisti. Proč už někdo konečně nevystoupí z politiku nebo někdo neřekne, že jsou to vrazi vybíječi Indiánů, fašistický národ, který nám má něco diktovat, nám, Slovanům. Vždyť tady v Evropě je spousta Slovanů, snad víc jak 550 milionů. Pro Boha, je nás tady víc jak 550 milionů od Šumavy až po Sibiř. Mm-hmm. Proboha, proč někdo nevystoupí z politiků a neřekne konečně, Američani, zmlkněte, vy nemáte právo, ani karmický právo, nám cokoliv diktovat. Vždyť to snad všichni lidi slyší a ví. Proč se tomu někdo tak oficiálně nepostaví, ať už Putin, a toto těch pár vět nebo jednu větu nevysloví a nezavře jim ústa. Já vám na to odpovím, no. Děkuju. Děkujeme, zdravím vás, Pavle, a jenom bych upozornil, že 5 let se jmenujeme Svobodný vysílač, doufejme, že i dalších 5 let jméno nezměníme, tak jenom tolik a tak já můžeš odpovídat. No, já tady to samozřejmě, tady tu otázku, co si položil nebo pokládal jako řečnický pán teď v rádiu, teď co jsme slyšeli, tak tuto otázku si pokládají všichni rozumní lidé. Jo, to si pokládají všichni, jak je to možné, proč někdo nevystoupí, to neřekne. No, ta odpověď, kterou vám řeknu, bude pro vás děsivá, nejenom pro vás, ale na těch 550 milionů lidí, o kterých jste hovořil, připadá zhruba 0,1% takzvaných vedoucích elit, vedoucích kádru, a všichni jsou Židé. Všichni. Ve všech řídících pozicích
vlády, média, systémy výkonné moci, justice, ta je jejich, ústavodárné sbory, rozhodování o ústavách, to znamená, jak se budou řídit procesy, sepisování ústav, sepisování zákoníků, výchova, školství, veškeré učebnice. To všechno mají pod kontrolou Židé. Všichni. Poslechněte si Naďu Savčenko, je to ten jeden článek na Aeronetu, že to, když si dáte do vyhledávače tam nahoře do toho vyhledávacího panelu, tak napište jenom Savčenko, tam vám to vyhodí ten odkaz. Ona měla před 2 lety, už asi 2 roky, myslím, že to je, nebo 3, no 2, kdy ona hovořila o tom na ukrajinské televizi, že ona jako nemá nic proti Židům, ona kritizuje takzvané Židáky. A proč? A ona to vysvětlovala. Ona říkala, v naší zemi veškerou moc drží Židé a proto se máme tak špatně. My, obyčejní Ukrajinci. Řekla to tam naplno. No a kde ona pochopila, jak to funguje? No, když byla v Rusku. Byla v Moskvě, tam tenkrát byla odsouzená, potom byla propuštěná, byla puštěná, že ji pustili zpátky, byla ta výměna za ty ruské vojáky nebo ruské novináře, teď nevím, jak to bylo, si to nepamatuju, ta výměna proběhla a ona se změnila. Ona především přibrala na váze, tam ona trošku zesílila, tam dobře asi jedla v ruském vězení, ale na to nejde, že se zlepšila nebo že přibrala na váze. Tam jde o jinou věc. Ona úplně se změnila názorově. Ona nejdřív předtím, než byla zadržená, tak tam lítala na Ukrajině a nenáviděla Rusy a potom, když se vrátila, tak najednou začala kritizovat Židy na Ukrajině. Kolomojského začala kritizovat, začala kritizovat Waltzmana, tak šéfa parlamentu, začala kritizovat samozřejmě Porošenka, tedy on je Waltzman, potom Salzman a dalšího. Oni tam prostě mají, veškerou moc na Ukrajině drží Židé. Někteří otevřeně se svými otevřenými příjmeními a někteří používají takzvaná gojská jména. To znamená Porošenko a tak dále. A on je Waltzman. A tohleto oni takhle dělají, aby neprovokovali prostě goje. Tak oni si mění jména. To oni dělají, že jde. Všude na světě. Všude mění svoje jména. A chápete? A pán teď se ptal, jak to, že nikdo nevystoupí. No proč? No. Oni, když by řekli A, tak by museli říct B. Vy říkáte, vy jste řekl správně, že tam byla genocída, vyvražďování Indiánů. Ano, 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 to je pravda. Jenže, kdyby do toho začal někdo vrtat, tak víte, kdo prováděl ve Spojených státech, teď, když vznikaly Spojené státy a probíhala kolonizace takzvaného středozápadu během takzvaného velkého runu, the big run, to znamená přidělování claimů a rozebírání pozemkových claimů, tak víte, jaká to řídila společnost a jaká firma rozdělovala ty pozemky a která otevírala první banky ve Spojených státech? Byla to britská bankovní a pojišťovací židovská společnost Lloyd and Company. Lloydové. Do dneška, když pojedete ve Spojených státech, tak vidíte jejich budovy na středozápadě, vidíte tam původní stavby, které financovaly Lloyd and Company. No a Lloydova banka je nejstarší židovská banka na světě. Lloyd's Bank. No, takže vyvražďování Indiánů, to dělal bílý muž? No, ne, ne. Ten dělal pouze špinavou práci. Ten si zašpinil ruce zabíjením Indiánů. Ale kdo to platil? Kdo to řídil? Lloydova banka. Židé. A zase jsme doma. Jsme zpátky u reality. Takže samozřejmě já bych i o tady tam chtěl napsat nějaké články, ale víte, nemám tolik času, abyste viděli historii Ameriky, jakým způsobem probíhaly procesy ukotvování moci Židů ve světě. Ale když si tohleto uvědomíte, tak zjistíte,
zjistíte odpověď na svoji otázku, proč nikdo nevystoupí. No protože Židé nebudou přece mluvit sami proti sobě. Ne? Nebudou upozorňovat na své černé věci, které prováděli skrze své peníze, pomáhali financovat. Takže je to naprosto logické. Já doufám, že každý to pochopil a dáme prostor dalšímu volajícímu. Tak, dobře. Haló. Ano, dobrý večer, svobodný vysílač, můžete? Haló. Dobrý večer, tady je Vítězslav Kropáček, slyšíme se dobře, můžu položit dotaz? Ano, pokládejte. Dobrý večer, ještě jednou Vítězslav Kropáček tady u telefonu. Já mám jenom jednu věc, jako, protože vlastně sleduju samozřejmě celou situaci, která se teď děje, a zjistil jsem, že je tady ohledně pana prezidenta Miloše Zemana taková věc ohledně té Venezuely a tak dále. A jako sám nad tím tápu, kudy tam jsem se vleče, a jako protože vím, že mám i nějaké zdroje z ministerstva zahraničních věcí, že údajně se tam i plánuje nějaká návštěva ohledně do Spojených států amerických, ale chci se zeptat pana VK, jestli zatím třeba není i ta možnost ohledně dostavby té jaderné elektrárny, jako co se týče jako toho dalšího boku. Ano, to znamená, že vlastně jestli tam třeba potom nebudou další nějaké snahy ohledně toho, aby tam nebyl přednostněn třeba ten Westinghouse, jako, jo. Já děkuju za tento, za vaši odpověď a poslední si odpověď. Děkuji vám moc krát. Děkuji. Díky. No, já děkuji za dotaz, za otázku. Já myslím, že to je automatický. Já si třeba dokonce ani nedokážu představit, že v této chvíli se nachází v české vládě jediná osoba, která by dokázala spolknout, prosadit, nebo jenom nahlas říct, že by dostavbu Temelína nebo Dukován, o kterých se taky hovoří, že by měla provést ruská firma. V téhle současné situaci si to nedovedu představit. To znamená, otázkou teď je, jestli to budou Američané, nebo to budou Francouzi, nebo Japonci, také jsou tam v tom zahrnutí, v tom tendru, ale nedovedu si představit, že by to byly Rusové. Nedovedu si to představit. V téhle té chvíli se totiž ukazuje, že zahraniční politika České republiky je přestala existovat, že neexistuje a že jsou pouze vykonávány příkazy skrze telefonní linku z Ministerstva zahraničí Spojených států do Strakovy akademie. A už zdá se, že už nejenom do Strakovy akademie, ale i na Pražský hrad. Stačí se podívat na Twitter pana Ovčáčka, co tam vlastně on jede v posledních hodinách, retweety od amerických neokonů. Podívejte se tam sami na to, jak on retweetuje od amerických ústavodárných jednotlivých kongresmenů a senátorů. To jsou neokoni, mimochodem všichni, kteří vlastně stojí vlastně za zbrojním plánem navyšování vlastně rozpočtu americké zbrojní a tak dále. Pan McDowell a další, to jsou přímo architekti zbrojení americké armády v americkém kongresu. On tam vlastně retweetuje jejich tweety jako něco, co je jako super. To znamená lezení do pozadí americkým neokonům a zřejmě opravdu snaha o to, aby někdo někomu se zalíbil při snad nějaké pozvánce do Bílého domu v budoucnu. Já si to jinak nedovedu představit. Podívejte se na Twitter pana Ovčáčka, já jako opravdu nemám slov. A měli bychom mít už další hovor, takže jestli můžeme přejít, tak jdeme na něj. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, to jsou ještě jednou já, Pavel z Brna. Zdravím, Svobodný vysílač. Děkuji za odpověď. Co nám brání v tom založit společenství slovanských národů, normálně se na Serovku bratrsky spojit s Ruskem, že jsou to Slovani jako my a naopak oni jako my, tak proč se nespojíme, proč nezaložíme nějaké společenství slovanských národů, nesemkneme se my, žádní gojové, Slované jsme, Slované. A Slované se spolu nespojí. Vždyť nás tady je přece snad většina v té Evropě. Co nám brání v tom se spojit dohromady a založit společenství slovanských národů? To je moje otázka. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. Děkuje také velmi moc, má svoje zájmy, sleduje svoje zájmy, VK.
No, Rusko. Rusko, já bych chtěl pánovi říct, že Rusko ohledně toho, co jsem říkal o Židech, rozhodně není výjimkou, to je dokonce centrála chasidského židovského hnutí. Rusko je největší centrálou etnických Židů na světě. A Vladimir Putin jejich nástrojem na ochranu jejich zájmů před světovými sionisty v rámci velké, obrovské války, oni tomu říkají velká válka mezi Židy a Židy, to znamená mezi sionisty a chasidskými. To znamená, Rusko teď momentálně v roli obránce etnických Židů a Vladimir Putin je obklopený tolika Židy, že tam vlastně ani nikdo jiný není. Stačí se podívat vlastně na sestavu vlastně jeho poradního sboru, jeho poradců. Jsou všechno Židé, tam není ani jeden, který by nebyl etnický. To jsou všichni úplně. No, to, a to není jenom pan Friedman a pan Lev Leviev a Moshe Kantor a pan Kacner a další, tam je jich mnoho víc a oni mají ruská poruštěná jména, aby nevyvolávali provokace. Jeho kompletní celý sbor, poradní sbor je složený z Židů, z chasidů, jsou chasidé, všichni, kompletně, Vladimir Putin. To znamená, já se dívám na Vladimira Putina jako na toho, kdo zastupuje vlastně takzvanou chasidskou Rus. Jo? Rusko, když mluvíme o Rusku, tak když mluvíme o mocenských procesech, musíme mluvit o takzvané chasidské Rusy. Ta rozhoduje o vojensko-průmyslovém komplexu v Rusku, o bankovním komplexu. To, co se, jestli se pohne něco, jestli vítr pohne listím na stromech, o tom rozhoduje chasidská Rus. Podívejte se jenom na majitele veškerého průmyslu v Rusku, chasičtí Rusové, teda takto, ruští chasidé, to je důležité, i když tam už vlastně se to ani nerozlišuje mimochodem. To bylo na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, jenom pánovi chci říct, že aby nějaké takovéto slovanské národní společenství mohlo být vytvořeno, tak nejdříve se musí být lidé v rámci jednoho národa být schopni osvobodit od sionistického řízení. Pokud to nedokážeme sami doma, jaký má smysl vytvářet nějaká nadnárodní ukotvení? Nedokážete ukotvit něco nadnárodního, když nemáte doma ochráněnou rodinu a sionisté vám rodinu rozkládají skrze školství, skrze první prioritu. Vaše vlastní děti vám zakroutí krkem po 20 letech. Budou na vás udávat, že se díváte na nějaké alternativní servery. Vlastní děti vás udají. Vlastně děti na vás budou řvát a budou vás mlátit ve stáří. Že ty jsi na matku budou řvát, ty jsi otevřela stránku s aeronetem, tady máš facku, lup. A vlastní dítě vás zmlátí. No však, jak mu o tom mluvil teď na Alex Jones zrovna, ta byla ta kauza, jak takhle vnučka zmlátila babičku, že volala Trumpa a ona je členkou feministického hnutí, ta její holka, ta její vnučka. Zmlátila ji. No, teď kauza z toho. Chápete? No, to jsou procesy. Takhle to funguje. Takže proto já říkám, jako, kde je jaká cesta k nějaké záchraně, lidé se ptají, já říkám, no samozřejmě skrze ochranu rodiny. A hned po té rodině ochrana na první prioritě. To znamená odřezat všechny nadnárodní neziskovky a sionistické tlaky od vzdělávacích procesů v národu. To je to hlavní. No a podívejte se, co probíhá, že jaké učebnice se pouští do škol, jaké pohádky se vysílají na českých televizích a dalších, propagující muslimy a tak dále, různé Muhamedy a tak dále, Ahmedy. Chápete? Takže ano, bylo by to skvělé mít nějakou nadnárodní organizaci slovanskou, ale nejprve si zamést a ochránit si vlastní, na vlastním prahu, to znamená, aby doma jednotlivé státy měly tu národní kotvu zajištěnou a potom se můžou spojovat do nějakých nadnárodních celků. Pokud se to udělá obráceně,
bez národního ukotvení se budou vytvářet nadnárodní celky, tak dojde k procesům, které budou velmi záhy uneseny sionisty zevnitř. To znamená, budou infiltrovány a protože nebudou ukotveny o silné a pevné národní kotvy, budou rozloženy zevnitř nasunutím sionistických zájmů. Konec konců podívejte se tady do AFD. To je tragédie sama pro sebe. A to byla nějaká pronárodní kotva. No a nakonec to dopadlo, jak to dopadlo. Takže musíme dát prostor dalšímu vojci. Tak já bych jenom doplnil, že nejenom zamést si na vlastní Prahu, ale ochránit i vlastní Prahu. Tak bych to možná trošku metaforicky. No. Tak svobodný vysílač, dobrý večer. Halo, halo. No, slyšelete? To je ano. Už se slyšíme. Dobrý, už jsme vysílání? Ano, ano. Dobrý večer, u telefonu posluchač Václav Podpoličky. Já bych měl takový dotaz, jenom o to by, zdravím teda samozřejmě pana Léka, pana Vítka a svobodný vysílač a já moc neumím mluvit, ale měl bych takový pítí dotaz, jestli něco nevíte, mám ještě jeden takový dotaz, jeden navíc, takový, jenom toto, jestli sledoval jsem server Tadesco a teďka 3 dny zavřený, jestli to je odstraněný, nebo nevíte o tom, jestli taky alternativní server pana Tomáše Marného, jestli o tom něco nevíte, stačí říct ano, ne, to by mě, jestli je to odstraněný, nebo co se stalo, a potom bych měl takovou trošku, jakoby nesnad provokativní, ale mě to zajímá, protože technický typ, říkáte tam o energetice, o jaderných elektrárnách a o rozvoji energetiky jakoby vůbec. Chtěl bych znát váš, třeba všech třech, nebo hlavně pana VK, názor na používání volné energie, kdy si myslí, kdy odhaduje, kdy to začne. Já vím, že je problém v lidech a tak dále. Je takový jeho odhad, jako co na to říká a tak, nebo je tady řeč o energiích a nedostali, staví se jaderné elektrárny, nebo mají v plánu všechno možný. Já myslím, že víte, o čem hovořím, jestli má nějaký pohled do budoucna, jak to vypadá. Děkuji za odpověď, přeji pěkný večer a poslouchám. Děkuji. Zdravíme k Poličce. Martine, prosím tě, jenom VK, zapamatuj si ty dva dotazy. Martine, prosím tě, nemáš tam posunutý nějaký jezdec na mixu, protože ty telefonáty jsou všechny tak nějak zahuhlaný trošku. No to bude asi tím telefonem, protože mám náhradní provizorní starý, takže dneska je to takový. Jo, ale v pohodě, tak hlavně, že víme, čím to je, v pohodě, já jsem neviděl. Takže já si píšu volná energie a VK může začít tím prvním. No tak tam je jednoduchá odpověď, to já jako nevím, co jiný servery nebo cizí servery, jestli jedou nebo nejedou, nevím, co se děje, takže k tomu se nemůžu vyjádřit. No a co se týče jaderných energií, tak však jsem o tom hovořil už před několika týdny, co je cílem vlastně ohledně energií nebo energetických zdrojů v rámci nasunování nového světového řádu. Cílem je vytvoření energetické krize a elektřiny jako nového platebního instrumentu, respektive jako nové komodity, na které budou založeny budoucí světové měny, jako jsou kryptoměny. To znamená elektrická energie, respektive krize vyvolaná jejím nedostatkem, bude hnacím motorem budoucího světového globálního růstu. Proto nesmí být dostatek jaderných elektráren, nesmí být dostatek větrných elektráren, vodních elektráren. Budou se budovat, postupně se budou budovat všechny samozřejmě, ale vždycky to bude sledováno s tím cílem, aby elektřiny byl nedostatek. A nedostatek, aby způsobil cyklické pravidelné krize, na jejich základě bude moci být regulována světová ekonomika, světová měna, která v budoucnu nebude založena už na dolaru, ale na jiné světové měně založené na elektřině. To znamená na kryptoměnách, které ke svému generování a ověřování potřebují obrovská kvanta elektrické energie v serverovnách. Obrovská. Pro každou transakci musí být elektřina. To znamená, že když dneska máte petrodolar, který je založený na průtoku ropy, prodávané jenom za dolar, tak v budoucnu bude elektřina založená na bitcoinech nebo jiném kryptografickém coinu, který bude potřebovat elektřinu. To znamená, ta hodnota bude se odvíjet od ceny kilowatthodiny. Proto všechno má být v budoucnu na elektřinu. Auta,
celé domácnosti, chytré systémy 5G a tak dále. Všechno na elektřinu. Jelikož všechno bude inteligentně, elektronicky ovládané na dálku, tak všechno bude potřebovat elektřinu. To, co dneska je mechanické nebo spalovací, bude elektrické. Jakmile vypnete elektřinu, dojde ke kolapsu. To znamená, že z elektřiny se stane v budoucnu stejně nepostradatelná komodita pro celou ekonomiku a měnu, jako je dnes ropa pro petrodolar. Já doufám, že to už každý chápe, jaký má význam nasunování a výměna všech aut za elektrická, jakou krizi to vyvolá a proč je to účelem. To znamená, že doufám, že to teď každý chápe, každý tomu rozumí, jak je to myšlené a proč je takový rozvoj kryptoměn a jaký význam a smysl vlastně ta elektřina má. Ta nemá nic společného s ekologií. Je to budoucí komodita nového věku. Takže dáme prostor dalšímu volejci. Dobře, dobře. Tím pádem je vyřešeno teda volná energie, těžko dostupná, oni nám jí ze zora těžko dají, že jo. Já bych jenom připomněl, že přesně tohle budeme řešit s Kateřinou Konečnou, europoslankyní Kateřinou Konečnou v pondělí o 19 hodin. Elektromobily, které schválila Evropská unie 3. října 2018, respektive návrh na změnění nařízení, tak a přechod k elektromobilům, tak přesně tohle budeme řešit, tyto aspekty s Kateřinou Konečnou, tak si to nenechte ujít. Já bych jenom upozornil, milí posluchači, plaťte, prosím, plaťte velmi poctivě vaše faktury na elektřinu, abyste nám mohli realizovat transakce v podobě plateb měsíčních Svobodnému vysílači i Aeronetu. Tak to bylo jenom taková, řekněme, trošku legrace, ale dáme další telefon. Dobře, dobře. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím, Svobodný vysílač, zdravím pana VK a mám jeden takový dotaz. Jsem moc rád za to, co nám přináší, jaký hezký informace a jako osvětlil mi spoustu věcí, ale chtěl bych se ho zeptat na ty židy, na ty, jak nám tady vypráví, na ty dva tábory, na ty sionisti a dům chabat, ale chtěl bych ještě navázat na pana Pjakina, protože pan VK ho taky často zmiňuje, já se ho taky občas pouštím a mám od něj naposlouchaný video o těch strukturách elit a moje otázka je teda zhruba taková, jestli si pan VK myslí, že židi jsou pouze nástrojem ještě někoho vyššího, který ty židy stvořil v tom Egyptě, že jo, ten faraon Achnaton, nějaký ten biblický projekt, nebo, jak se tomu říká, nebo babylonský projekt, že ty židi jsou vlastně nástroj, který rozrušuje ty jednotlivé pyramidy a slouží někomu ještě vyššímu, který vlastně vládne tomu světu. A taky pan Pjakin zmiňoval, že jo, že Arméni jsou třeba náhradní židi, nebo dneska, že se na ně tlačí ta církev americká, nová, umělá, moderní a tohle. Takže bych chtěl slyšet názor, jestli to opravdu židi vládnou tomu světu, jak nám říká, že jo, jsou všude, tomu věřím, ale jestli nejsou nástrojem, nebo jestli si myslí to, co pan Pekin, jestli jsou nástrojem někoho ještě vyššího, který doopravdy stojí za tím vytvořením tohle elitárského systému a vlastně Bible je vlastně nástroj na vládnutí světa, že jo? Takže toho biblického projektu. Takže to je tak všechno ode mě. Dobře, děkujeme. Děkujeme, zdravíme, tohle je možná předposlední telefonát, už je 55, 21 na 55, tak předposlední telefonát. Tak, VK, povídej. No, já si myslím, nebo já se spíš obávám, že tady jde jako o nepochopení, nebo já tomu rozumím, že lidé chtějí zobrazovat procesy řízení v nějakém grafu, v nějakém diagramu, to znamená, kdo je nad kým, to znamená nějaká hierarchická struktura. U nich je to trochu jinak. Jestli si dokážete představit, co je to multiplex, frekvenční multiplex, to znamená několik frekvencí, máte několik řad informací složených do jednoho nosného pásma, to znamená máte nějaké vlnění a do něho jsou namodulována další jednotlivá oddělená vlnění, různé frekvence v jednom nosném pásmu. To znamená multiplex. Jako máte třeba mobilní sítě, tak přenášíte vlastně několik pásem. Datové pásmo je tam a hlasové pásmo a komunikační. To znamená, v jednom nosném signálu vlastně máte tři pásma v rámci multiplexu. Stejně tak máte multiplex televizní, máte
určitý rozsah frekvence a máte tam několik desítek nebo stovek kanálů v rámci multiplexu. No a tohle to právě je problém, nebo toto, když pochopíte, tak pochopíte vlastně struktury světového židovstva. Někteří jsou v rámci tohoto jednoho nosného pole umístěni na nižší frekvenci, než je vyšší frekvence. Ale jsou v rámci jedné vlny. Takhle. To je nejbližší přirovnání toho, jaké oni mezi sebou mají rozčlenování. Proto i zednáři používají pro své zasvěcení, frekvenční zasvěcení, používají takzvané stupně. Stupně. Degrees. Jo, stupeň. První stupeň, druhý, 20., 30., 31., 33. a tak dále. Ty stupně, to jsou frekvence na ručičce ukazatele. Různých frekvencí. Které frekvence jsou to? To jsou frekvence takzvaného projektoru. Frekvence mozku, na kterém jsou vlastně připojené, mozek je připojený na elektrody a oni vám vypínají filtry v mozku na jednotlivých stupních, abyste byli schopni vidět okolo sebe entity a struktury, které existují, ale vy je nevidíte, protože máte v mozku filtry. To je ukazatel vlastně zasvěcení. Takto. Jsou entity a elity, které využívají vlastně globální projektor, někdy nazývaný jako prediktor, což je samozřejmě, tak to je kalech, to je lež, jo, mimochodem, pro gojimy. Nazývat ho jako osobou, ale to je technické zařízení. A oni používají vlastně tato technická zařízení k tomu, aby dokázali komunikovat se svými mástry. A to jsou mástry, kteří mají evil status. To jsou zlé elity, zlé entity. Proto někdo tomu říká, nebo ti, co se zajímají o Bibli, tomu říkají, že oni pracují pro ďábla, smlouva s Bálem a tak dále a tak dále. Ale tito vysokostupňoví zednáři v rámci těch stupňů té ručičky vlastně oni mají vlastně otevřené všechny filtry, oni dokážou komunikovat s těmi nejvyššími zlými entitami, které si dokážete představit. Oni je využívají, ale zároveň jim poskytují určité schopnosti, možnosti, predikce na finančních trzích a tak dále a tak dále. Já jsem říkal, nebudu o tomto hovořit na tomto pořadu nebo v tomto pořadu, to si dozvíte v té nové knize a tak dále. Nicméně, když přijde takováhle otázka, tak je třeba na ní nějak takhle prostě technicky odpovědět, aby si lidé dokázali představit, co to vlastně je, to vysokostupňové zednářství, od čeho je to odvozeno, od jakých stupňů, co ty stupně znamenají, technické zařízení, projektor, vypínání určitých filtrů v mozku a tak dále, schopnost komunikace, vidění, predikce, vize a tak dále. Protože oni mají tajemství života, oni vědí, jak, co je to život, oni vědí, proč, co je to život, jaká je to frekvence, proč existuje, jaké je rozdělení jednotlivých úloh, zasvěcení, Bálova smlouva a tak dále. Proto oni disponují tou mocí, tou obrovskou světovou, neskutečnou mocí, protože je to něco podobného, jako kdybyste vedle sebe posadili batole a vysokoškolského profesora. Takový je rozdíl mezi gojem a vysokostupňovými zednáři ohledně zasvěcení fungování světa a procesu. Přesně takhle. Je vám jasné, že to batole nikdy se nemůže tomu profesorovi, kterému je nějakých 60-70 let, nikdy vyrovnat. Nikdy. No a proto se nemůžete divit, že i 13-stupňový zednář pan Guaido v loži Benjamin Franklin byl teď jmenován dočasným venezuelským prezidentem. Já vidím tu potřebu, že ta druhá kniha, kterou teď dokončuji, já říkám v průběhu března, bude dokončená, tak se budou se všichni lidi ptát, kdy to bude, v průběhu března opakuji. Tak tam se dozvíte vlastně tady ty struktury, tady ty souvislosti a nechci, aby to vyznělo jako obraz nějakého zoufalství, něčeho, že se nedá nic změnit. Naopak, dá se toho změnit velmi mnoho, především v rámci rodiny, to znamená ta rodina, která bude ukotvená a kterou vy si dokážete sami ochránit
před těmi vlivy, které mají vaše vlastní děti, odcizit vám jako rodině a zároveň odcizit i takzvanému světlu, když to světlo, to je samozřejmě myšleno se trochu v jiných souvislostech, ale určitě si všimnete, že když někdo má zabořenou hlavu do mobilního telefonu a je ozařován 24 hodin denně různými signály, tak to něco s jeho mozkem musí udělat. Něco to s ním udělá. No, a to opravdu nemáme teď čas o tom hovořit. Hodně, nebo většinu toho bude v té nové knize. O některých věcech se můžeme nebo můžeme hovořit a pobavit se příští týden. Já doufám tedy, že už opravdu na čas o 19. hodině příští pátek opět probereme aktuální témata, opět probereme světové události, tedy nejenom ze světa, ale i z domova. Dneska to bylo kratší, opět z technických problémů, takže se omlouváme za to, že to bylo dneska kratší. Každopádně já se loučím s tebou, Vítku, loučím se i s tebou, Martine, no a uslyšíme se všichni opět příští pátek o 19 hodin, takže vám přeji krásnou dobrou noc. Já se taky připojuju, VK, měj se krásně, hezký víkend, totéž tobě, Martine, i všem posluchačům i čtenářům Aeronetu a těšíme se v pátek, příští pátek o 19 hodin, doufejme, že dříve z technických poruch, že nebudeme mít žádné a proto se uslyšíme od 19 hodin přesně na čas nebo pár minut po celé s dalšími informacemi, které se přihodí tento i příští týden. Hezký večer, Martine, díky za vysílání, mi se hezky, ahoj. Dobře, díky, mějte se krásně. Užívejte pátek. Petr Václav je nachystaný už s dalším pořadem, takže opravdu nemůžeme prodlužovat a jdeme tedy na to.